Já vás vítám na třetím dílu cyklu Revize Ústí, který pořádáme ve spolupráci dvou občanských iniciativ, což je spolek Veřejný sál Hraničář a platforma ID Ústí. Děkuji, že jste přišli zase v takovém počtu a že i na potřetí vás naše město zajímá. Vy, kdo jste tady poprvé, tak já jenom zhruba uvedu, o co tady vlastně jde. Ten cyklus vznikl na základě nějakých, řekněme, potřeb to město nějakým způsobem začít dostávat z takových těch negativních pocitů a negativních emocí, které se tady mezi lidmi a těmi spolky šíří, a vlastně my jsme se rozhodli, že to naopak budeme dělat pozitivně a že se budeme snažit přitáhnout sem co nejlepší odborníky a že to budeme dělat spíš formou motivační, než že bychom se snažili hledat, co je všechno špatně. Dnešním tématem je společnost. A je to téma, na kterém se upřímně hledá těch pozitivních věcí. Vlastně je toho velmi málo, co jsme našli pozitivního. Nicméně je tady obrovský potenciál, protože to město má stále ještě 100 000 lidí téměř a my doufáme, že všechny ty demografické prognózy, co jsou, se dají zvrátit, protože oni se vlastně zakládají na nějakém dočasném vývoji a všechno může jít lepším směrem. Toto jsou naši partneři. Naším partnerem je Ministerstvo kultury a naši akci finančně podpořila Ústecká komunitní nadace. A dál si to nepamatuju. Výborně. A já jsem velmi špatně připravený moderátor, protože tady nemám názvy těch ostatních. Takže Surgipa Medical, Statical SRO, Envirokont a třetí, poslední, které nemá ještě logo, omlouvám se, jdeme dál. Takže ještě jednou, tématem je společnost a takovým naším sloganem dneška je, jestli naše děti zůstanou v Ústí. Já bych ještě na začátek chtěla zmínit pár takových technických záležitostí. Teď je 18.30, oficiální program končí ve 20.30. Budeme se snažit, aby naši hosté stihli vlak do Prahy, teda zaručujeme to. A další věc je, že z tohoto večera je pořizován videozáznam, což znamená, že my vlastně chceme nějakým způsobem mít materiál, abychom mohli propagovat jak ten cyklus, tak Ústeckou komunitní nadaci a vlastně všechny, kteří nás podpořili. Ten program večera se stává ze dvou takových částí. Nejdřív budou tři krátké přednášky 15-minutové odborníků, kteří jsou odinuť a přináší nám nějaký, řekněme, nezaujatý pohled. A potom přizveme do panelové diskuze ústečáky, kteří s tím tématem nějakým způsobem souvisí. Tak, co se týká té revize, tak já už jsem to říkala minule, my vlastně strašně bychom si přáli zaniknout a přáli bychom si, aby se tohle řešilo na nějaké oficiální úrovni v tom městě, aby vznikl útvar odborný, který se těmito tématy bude zabývat vlastně napříč všemi volebními obdobími. Tak, tohle je Ústí očima dětí, kterým je 7 až 11 let. Tenhle ten model byl vytvořený vlastně v rámci rodinného workshopu, který pořádal Veřejný sál Hraničář. A my jsme s těmi dětmi se rozhodli, že vlastně vytvoříme model. Nevím, jestli to jako je vidět, ale tady je to popsané, co vlastně oni tím mysleli. Tohle je ten stadion, jak oni to nazvali, a to je naše mírový náměstí. Tohle je kostel se šikmou věží, pak je prostě fórum a důležitý milník je prostě mekáč, pak tady je obrovská zoo a tak. A vlastně je na tom velmi dobře vidět, že ty děti třeba ani nevidí, že máme Bílinu a tak dál, že to město vnímají úplně nějakým jiným způsobem než my. A tohle to je zase fotka z Gimplu, kde jsem měla tu čest vlastně vést pár hodin v rámci výuky ZSV paní Chalašové. A v podstatě, když jsem se těch dětí, nebo teda studentů ptala, kolik z nich si přeje jako určitě opustit Ústí nad Labem, až vyrostou, tak se zvedla s rukou a v každé třídě vlastně, čím ty děti byly starší, tím víc jich plánovalo odejít. A u těch nejstarších to bylo přes půlku třídy a to je podle mě hrozně alarmující záležitost, která vlastně dokonale ilustruje to, jak to město se musí začít jakoby zajímat o ty mladé a perspektivní lidi, aby se je tady udrželo a aby se ta demografická situace nějakým způsobem zlepšila. My
my všichni asi vnímáme, že tady je nějaký, řekněme, problém, co se týká naší sociální struktury. A já bych se ráda dostala k tomu, proč tomu tak je. Ono to město má do velké míry jakoby přestřižené takové ty kořeny, že ty lidi se cítí vykořeněně. A tady je hnedka několik důvodů. Ten první důvod je to, že to, co vy tady vidíte, je vlastně město v roce 1910. Vidíte, že to město se ještě relativně drží ve svých původních stopách těch hradeb a vlastně ještě třeba před 250 lety to město mělo zhruba 2000 obyvatel, což znamená, že dneska má obyvatel 50násobně víc. To město na základě železnice a chemického průmyslu se začalo neskutečně rozkvétat a tady vidíte vlastně to, na co byli ty lidé v té době hrdí, 1904. 1945 odsun Němců a následné dosidlování, vlastně, které bylo za socialismu na základě dohod s východoslovenskými obcemi, které se rozhodly, že kde vlastně byla dohoda, že například východoslovenské Michalovce měly s Ústím dohodu, že nám semka, řekněme, doručí nějaké lidi z romských osad východoslovenských a tím vlastně se zaručí nějaká jako sociální stabilita. Bohužel toto úplně nenastalo z mnoha důvodů. A navíc díky tomu odsunu Němců vlastně 3/4 původních obyvatel byly odsunuty a tím pádem to Ústí úplně jakoby změnilo tu sociální strukturu. A ten přirozený sociální vývoj se tím úplně zastavil, nebo řekněme, jakoby přerušil. No a od 60. let vlastně vznikají masivně po ústeckých kopcích sídliště, která měla vlastně uspokojit tu velkou poptávku po bydlení a zároveň se měla vlastně vyvarovat tomu špinavému vzduchu, co byl dole v tom městě. No a vlastně v dnešní době všechny ty chemické areály, na které jsme dřív byli hrdí, tak dneska skomírají a nedá se říci, že už by to byla chluba toho města a to město vlastně už jakoby hledá tu novou náplň. A tohle je to, čeho si všímají ti naši mladí lidé. A oni vlastně nerozumí tomu, proč to tak je a nevidí vlastně žádné východisko, podobně jako spousta našich spoluobčanů. Teď bych se ráda dostala k tomu, že přestože Sudety už oficiálně přes 70 let neexistují, tak pořád jsou velmi čitelné na různých statistikách státních. Tady vlevo dole vidíte míra nezaměstnanosti, nejvyšší zase Moravskoslezský kraj, Severočeský kraj. Obyvatelé se základním vzděláním, opět ta stejná situace. Účast ve sněmovních volbách v některých ústeckých okrscích se blíží limitně nule skoro. Další věc. Minule jsme se bavili o brownfieldech, ty brownfieldy neskutečně znehodnocují město. A jak vidíte, tak ho vlastně znehodnocují i sociálně, protože Ústí je takový zajímavý fenomen toho, že tady máte centrum města, tady to šedivé jsou takové tři stěžejní ústecké brownfieldy, nebo řekněme území, která k těm brownfieldům nemají daleko. A vlastně tím, že to pěší spojení je nějakým způsobem jakoby znemožněné nebo znesnadněné, tak přímo za těmi brownfieldy nám vznikají ty nejproblematičtější lokality. Vlastně tady na to má podíl i ta morfologie toho města, kde máte ty kopce, takže... Takže vlastně ty špunty nám nějakým způsobem úplně to město jakoby odstřihávají a je vidět, že to město potom nefunguje tak, jak by mělo. Tady to vidíme vlastně v reálu. Tohle je ulice Tovární, ulice Žukovova, která nám napojuje Střekov, ulice Panská, která vlastně, přestože je v centru města, tak vypadá, že je někde úplně na periferii. A ono se to pak propisuje i do toho centra samotného, který vypadá takovýmhle způsobem a vlastně ty lidi ho používají převážně jako nějaký přestupní bod MHD a vlastně neplní svoji základní funkci nějaké jako centrální oblasti toho města. No a když se podíváme na tu mapu toho Ústí, tak vlastně celé to, řekněme, dolní město, které se vyne podél té delty jako Bíliny a Labe, tak to jsou dneska brownfieldy a vyloučené lokality. A naopak, ty místa, která jsou jakoby v těch kopcích, to jsou ty sídliště, což je takový zajímavý postřeh, že vlastně to město by se mělo začít zajímat zpátky o to svoje původní území, které bylo tady. A nemělo by ho takovým způsobem třeba zatracovat a mělo by se snažit ho spíš jako navracet zpátky tomu městu. No a už se blížíme k těm konkrétním problémům sociálním. Já jsem architekt, já nejsem sociolog, tím pádem velmi stručně.
vlastně ty sociálně slabší lokality jsou velmi problematické z hlediska mnoha, řekněme, konkrétních témat a problémů, které se tam mají tendenci kumulovat. Je to třeba téma nezaměstnanosti nebo zadluženosti. Ty lidé se dostávají často do dluhové pasti a nejsou schopní vlastně se z ní samovolně dostat. Kumulují se tam sociálně patologické jevy, jako je lichva nebo prostituce, vaření drog a tak dál, nebo distribuce drog. A v podstatě ty děti, které tam vyrůstají, tak nemají zajištěné to základní vzdělání a v podstatě nemají žádný vzor. Takže je to takový začarovaný kruh, který je do velké míry způsoben naším aktuálním legislativním rámcem, který v podstatě třeba to zneužívání lidí, co se týká pronajímání bytu za nějaké přemrštěné ceny, nebo právě to téma toho odlužování osobního, tak vlastně nepodporuje. A o tom už nám přijde říct více pan Vít Lesák. Já bych ho tímto pozvala nahoru. Jsem se málem udusila. No, já vás ještě uvedu. Pan inženýr Vít Lesák, ředitel platformy pro sociální bydlení, konzultant projektu sociálního bydlení v Brně, proto jsme ho pozvali. Pracoval ve více než 20 českých měst jako konzultant v oblasti sociálního začleňování. Nejprve pod vládní agenturou pro sociální začleňování a poté jako ředitel platformy pro sociální bydlení. Je také konzultantem magistrátu města Brno pro inovativní projekty sociálního bydlení. Já už bych vás nechala, ať se když tak dopředstavíte. My jsme pana Víta Lesáka pozvali hlavně kvůli tomu, že on vlastně v Brně řešil tu situaci, která se velmi blíží některým problémům našim, a proto by nám byl schopný o tom říct si víc. Já už mu předám slovo. Děkuju, dobrý večer. Tak já jsem byl vyzván, abych byl dneska pozitivní. Já nebudu mluvit o řešení sociálního vyloučení v Ústí. Ale zkusím vám říct něco o takovém zázraku, který se udál v Brně a předtím v posledních asi 20 letech skoro ještě všude jinde v Evropě nebo v Severní Americe, a myslím si, že není žádný důvod, aby se to nestalo i v Ústí v nejbližších letech. Tak, takový normální zázrak možná jste někteří z vás četli v médiích o projektu brněnském, ve kterém rodiny, které se nalezely v jakých asi podmínkách, takových podmínkách ubytoven, kterých v Brně máme asi 80 a v Ústí jich taky znám celou řadu, tak kteří dostali šanci znovu bydlet v normálním bytě. A ono se stal ten zázrak v tom, že najednou jsou to vlastně normální nájemníci, kteří plní všechny podmínky a prostě normálně bydlí, normálně fungujou. A nemusíme zbytečně možná se potom dostávat do těch hlubokých problémů, kriminality, zadlužení a podobně. Byť se k tomu dostanou, tyhle věci se taky dají řešit. Ale jedině pokud poskytneme těm lidem důstojné bydlení. A já se vrátím trošičku zpátky v té prezentaci. Já už jsem byl představen, ale možná bude důležité zmínit, že v Ústí nejsem poprvé. Já jsem tady asi 2 roky pracoval kolem roku 2010 v sousedních Trmicích, ale taky v Předlicích. A některé z těch míst, které byla řeč, docela znám. Znám taky místa ve Šluknovském výběžku, znám Jesenicko, Chomutov most a tak dál. Takže když budu mluvit o Brně, tak to neznamená, že bych si myslel, že to není aplikovatelné třeba na Ústí. Já myslím, že z těch mých zkušeností je to docela dobře realizovatelné všude v České republice. Taky to, co chci říct, je, že kdysi právě jsem v agentuře pro sociální začleňování, jsme to koncipovali jako řešení nějakého komplikovaného, provázaného problému sociálního vyloučení. No ale ono to je velmi těžké, zvlášť když chcete vyřešit úplně všechno. Pokud se na to podíváte trošku jiným prizmatem a podíváte se na to tak, že ti lidé žijou v naprosto nevyhovujících podmínkách, nevyhovujících bytů, ubytoven, prostě v nějakém širším pojetí slova bezdomovectví, tak to samotné bezdomovectví je docela jednoduše vyřešit.
doslova ukončit, a já se za chvíličku dostanu k tomu, co to znamená ukončit bezdomovectví. No a už bylo zmíněno, že tady především jsem byl pozván kvůli té zkušenosti brněnské, kde už od roku 2015 pracujeme právě na tom zázraku. Zatím tam bylo poskytnuto asi 70 bytů lidem, kteří byli v té nejtíživější situaci. K tomu za chvilku něco řeknu. A ono to prostě funguje. Za chvilku řeknu nějaké statistiky, protože možná to zní divně, ale naše řešení zatím funguje na 97% a za chvilku se k tomu dostanu. Tak. Ale jak jsme vlastně k tomu přišli? Proč vůbec řešit bezdomovectví? Není to spíš něco, co tady prostě bylo, je a bude, jak se často říká, i mezi odborníky. No, to je omyl. On tady ne vždycky bylo a je čím dál vyšší a stejně tak, jak může přirůst, tak může taky klesat a to podstatně. My máme to štěstí, že za poslední 20 let se udála v této oblasti bezdomovectví, a když mluvím bezdomovectví, tak znovu opakuju, myslím tím situaci na ubytovnách, azylových domech, noclehárnách, na ulici, v nevyhovujících bytech a podobně, velmi široké pojetí bezdomovectví. Tak v tomto odvětví se udál opravdu taková jako sociální revoluce, poprvé ve Spojených státech a Kanadě a postupně se to dostává do Evropy. Přišli na to, že vlastně ten nejjednodušší a jediný vlastně zatím funkční způsob řešení je opravdu lidem bez jakýchkoliv podmínek. Ať už jsou zadlužení, ať už nemají práci, ať už prostě se nám nelíbí cokoliv na jejich životě, tak bez jakýchkoliv podmínek, pokud jsou opravdu tak zranitelní a nemají kde bydlet, tak jim to bydlení prostě poskytnout za klasických podmínek typu musíte platit nájem a nesmíte rušit sousedy, jinak vám bude vypovězena nájemní smlouva, ale žádné další na standardní podmínky. A ti lidé, kterým je tohleto umožněno, kteří se vlastně ze dne na den ocitnou v té situaci, že můžou normálně bydlet, tak docela vlastně rychle a výrazně změní celý ten svůj život. Možná potom v diskuzi bude čas na nějaké zážitky a nějaké pocity i třeba sociálních pracovníků nebo těch rodin samotných, ale každopádně to bydlení je podmínkou. Nějaká, řekněme, kvalitní sociální práce, která se na ty lidi nepovyšuje a nekontroluje, ale pomáhá jim a je tam velký vztah důvěry, je druhou podmínkou, aby to mohlo fungovat. Ale nic dalšího v tom není. A ti lidé, pokud dostanou tuto šanci a tuto stabilitu a základ nějakou si ontologickou jistotu toho bydlení, tak potom se ten jejich vlastně život zpátky převrátí, řekl bych zhůru nohama, ale vlastně se spíš zpátky nohama na zem. To znamená, že si pravděpodobně najdou práci, děti posílají do škol a podobně. No a toto bylo vyzkoušeno už vlastně v, nevím, minimálně 20 zemích na světě, u 100 tisíců domácností a neexistuje žádný stát a žádné město na světě a já za chvíli ukážu, ve kterých všech státech už se to vyzkoušelo, kde by ta úspěšnost nebyla minimálně 80%. Když to srovnám s tím dneškem, tak my tomu říkáme takový management bezdomovectví. Lidé prostě jsou jako z měsíce na měsíc v nějakých jiných formách, nějakých podpůrných služek, azylových domů, nocleháren, ubytoven, někdy se tomu říká prostupné bydlení. A ti lidé tam cyklí. A ta úspěšnost těchto form bydlení je prostě minimální, odhaduje se kolem 20-30%. Pokud těm lidem poskytnete to bydlení a tu správnou službu, tak ta, jak říkám, úspěšnost je minimálně 80%, nám zatím v Brně se to daří na 97%. No a když mluvím o ukončování bezdomovectví, tak tam jde o to, že, a to je vlastně naše vize v Brně, že nebude žádná třeba rodina v tom bezdomovectví, třeba na ubytovně, déle než měsíc. Pokud se do toho bezdomovství dostane, tak se dostane rychle právě do bytu a ten byt si dlouhodobě udrží a nebude do něho padat opakovaně. Tady jsou ty země v Evropě, kde už se to vyzkoušelo a vidíte prostě od jihu Evropy přes Skandinávii, Velkou Británii nebo Benelux, vlastně všude to funguje a ty podmínky sociální nebo ta nějaké složení obyvatelstva je různé, ale a ten základní princip prostě funguje. My se byli zvědaví, jestli to funguje v České republice. V Brně nám říkali, no jo, ale Brno je jiné, specifické, anebo Romové jsou jiní, nebo ten dávkový systém je jiný, tak jsme si říkali, tak nezbývá, než to vyzkoušet. Všichni už byli frustrováni z toho, že to teda nejde. My jsme jim říkali, dejte nám 50 bytů, my vylosujeme dalších 100 domácností do takzvané kontrolní skupiny a budeme prostě poměřovat 3 roky ty výsledky a uvidíme, jaký je rozdíl mezi tím, když někdo dostane byt a když někdo nedostane byt a prostě dál se potácí v těch složitých situacích.
a za chvilku se k tomu dostanu, ale proč bychom tomu měli věřit, nebo co stojí za tady tímto zázrakem? Ono se často říká, že lidi, aby prostě měli motivaci sekat tu dobrotu, tak vy musíte prostě postupně zvedat nějaké jako ty prahy a oni musí něco splnit a potom možná prostě se budou snažit něco dalšího, ale opak je pravdou. Ta situace, ta zapeklitá stresující situace je právě daná tím, že nemají tu jistotu. Jsou v depresivu, jsou ve stresu a ten dlouhodobý stres prostě neumožňuje nějaké jako normální životní reakce. Naopak, když, a vlastně je to docela slavný a známý starý nějaká hypotéza, výzkum o pyramidě potřeb, pokud tu ontologickou jistotu mají, ten stres se začne redukovat a postupně ti lidé můžou se vlastně vypořádávat s těmi dalšími problémy, třeba s těmi dluhy, nebo s tou prací, vzděláváním a tak dále. Zajímavé, že třeba v tom Brně u těch dětí se to projevilo už po pár měsících, kdy prostě opravdu začaly úplně jinak fungovat ve školách, nebo ty jejich rodiny je tam posílat a tak dále. Takže nemusíme ani čekat nějaké dlouhé roky. A jsou, je celá řada výzkumů o tom, nejenom jak moc to funguje, ale taky jak je to řešení drahé. Tam vidíte tři sloupečky, první reprezentuje azylové domy, druhý takzvané prostupné bydlení a třetí právě tu metodu housing first, bydlení především, o které tady mluvím. Vidíte v prvním sloupečku vysoká cena, to je ten sloupeček, a potom dole těch 4% je ta úspěšnost, že to lidi dostává do stabilního dlouhodobého bydlení. Pak máte druhý sloupeček prostupného bydlení, takové ty schody, prostě postupně musíte plnit podmínky a pak vám dají trošku lepší a trošku lepší bydlení. To je ještě dražší v těch kontextech, kde se to měřilo, a vlastně výrazně úspěšnější, kolem 40%. A pak je tady to řešení, které představuju já a které jsme vyzkoušeli v Brně. A vidíte, že ta cena je prostě několikanásobně nižší, takže se to vyplatíte společností, těm sousedům i státnímu rozpočtu a podobně. A ta úspěšnost je asi dvakrát vyšší, a to je ta minimální těch 80%. Když se mě někdo zeptal, jako v čem to teda tkví, co je teda jako ta škála těch věcí, co všechno musíte udělat, tak já jsem se zamyslel nad tím, že vlastně je to jako jednodušší, než si většina lidí myslí. My opravdu nepotřebujeme právě všechnu tu paletu různých komplexních podpůrných pobytových služeb nebo nějakých mezistupňů. Byť jasně, když je někdo prostě na ulici a ten byt není k dispozici hned zítra, ale i za měsíc, tak ten měsíc někde by bylo dobré, kdyby ti lidé měli své bezpečí, ale rozhodně nemá smysl ten celý systém stavět od těch dočasných forem, ale naopak, začněme u těch bytů. Sociální byty nebo nějaké dostupné byty je ten naprostý základ a když budeme mít dost, tak vám garantuju, že to vyřešíme. A příkladem je Amsterdam, kde po 10 letech zkušenosti s tímto procesem Housing First, a tam je právě tým, který je zatím v Evropě nejúspěšnější, a jsou to ti, kteří nás trénují nebo školí v Brně, tak ti po 10 letech té zkušenosti se rozhodli, že žádný člověk, který se dostane nějak do té situace bezdomovství, nesmí mu být nabídnut azylový dům nebo jiná forma krizového ubytování dřív, než mu je nabídnut sociální byt. A až pokud opakovaně to nevyjde v tom sociálním bytě, tak potom teprve můžou vyzkoušet ty extrémnější, dražší a kolikrát méně vyhovující řešení, jako jsou třeba azylové domy. Takže opravdu sociální byty. A teďka v rychlosti to Brno. V roce 2015 jsme byli přizváni do Brna, abychom pro nové vedení, které bylo otevřené a byla tam ta politická vůle něco opravdu řešit, tak nás pozvali, abychom prostě vymysleli, co vlastně nejmodernější způsob řešení bezdomovectví. A my jsme přizvali několik zahraničních expertů, abychom rozšířili ty horizonty toho možného, jak to řešit. A každý týden jsme se sešli v takové skupině asi 20 lidí z různých institucí, různých politiků, z různých neziskovek odboru města. A na základě těch jejich zkušeností, ale zároveň ovlivnění tady tímto konceptem, protože to zadání města bylo opravdu nebudujme další azylové domy, těch už máme dost, nesnažíme se nějak jako kultivovat ubytovny, pojďme prostě opravdu na to tou metodou housing first, a ukončujeme bezdomovectví. Tak jsme si řekli, OK, tak musíme zjistit, kolik je těch lidí v bezdomovectví, a za chvilku ukážu, jak jsme to udělali. A prostě řekněme si, kolik každý rok musíme lidi dostat do standardního bydlení, abychom do roku 2025 ukončili bezdomovectví. To znamená, měli takzvanou funkční nulu. To znamená, nebude žádný člověk nebo rodina, konkrétně rodina, která by byla v té situaci bytové nouze třeba na ubytovně déle než měsíc a nedostala potom nabídku toho bytu. Nakonec jsme vytipovali během asi půlročního procesu 5 základních priorit. Jednak, aby se opravdu ti nejpotřebnější dostávali do těch bytů města.
město má hodně bytů, ale často byly prázdné, nebo tam se dostávali spíš kamarádi politiků, než ti nejpotřebnější z ubytoven. Budujme, investujme do toho bytového fondu, masivně čerpejme dotace, abychom spravovali ty byty. V Brně je kolem 1000 neobydlených bytů zbytečně. Kdybychom všechny teďka opravili, tak už máme dávno to bezdomovectví v Brně ukončeno. A myslím, že v Ústí to není jinak, co si pamatuju ty statistiky. Tady bylo taky vždycky spoustu městských bytů volných, které nikdo nechtěl nabídnout těm nejpotřebnějším. Celková nebo plošná prevence ztráty bydlení, podpora nějakých komunitních a mediačních pracovníků sociálních služeb a to, co je hlavně, je nějaké vyhodnocování. Celý ten princip je postaven na prostě nějakých jako důkazech. Hodně lidí s námi polemizovalo, že to není buď to morální, nebo že si myslí, že to nevyjde. A my jsme jim říkali, je to jediný způsob, který prokazatelně na už prostě desítkách a desítkách experimentálních jako prostě výzkumných pokusů se ukazuje jako naprosto nejlépe funkční, jak říkám, na minimálně 80%. Takže my vám tady neříkáme něco, co teprve poprvé vyzkoušíme. My vám říkáme, že tohle je jediný zatím funkční model, tak ho prostě vyzkoušejte a dobře to měřme. A proto jsme taky zvolili to, že máme tu kontrolní a intervenční skupinu, že máme docela rigorózní univerzitní statistiky k tomu, a že každý program sociálně v Brně teďka sledujeme opravdu každý měsíc, co se tam děje a porovnáváme výsledky mezi sebou. Takže v tom plánu na původně 3 roky bylo 300 sociálních bytů, které budou nově obsazeny těmi nejpotřebnějšími. A právě ten směr toho ukončování bezdomovectví, je tam spousta dalších inovativních projektů, například vyjednávání s developery nebo nějaký garanční fond, aby se líp vyjednávaly byty na soukrombytovém fondu a tak dál. Ale já bych teďka asi ve 2 minutách zhrnul ten hlavní projekt, taková vlajková loď, takzvaný rapid rehousing, rychle zabydlení rodin s dětmi do bytu. Ten první krok byl, a tady je taková ilustrace z toho, když jsme to dělali, bylo zjištění, kolik těch rodin ve skutečnosti máme. Je spousta statistik, úřadu práce a OSPODu a prostě neziskovek, ale tam se ukázalo, že jsou velmi nepřesné, že vlastně skoro nikdo neví, kolik takových lidí je. Tak jsme po vzoru zase nějakých zkušeností takzvaného registračního týdne, který se šíří taky v Evropě, v různých městech jako Barcelona, Londýn a podobně, tak jsme prostě přizvali všechny sociální pracovníky města a neziskovek, dobrovolníky, novináře, politiky, všechny a týden jsme se vydali do ulic. Navštívili jsme všechny ubytovny, všechny azylové domy, všechny byty, které nám někdo poradil, že jsou prostě ve špatném stavu, nebo když nás někdo odkázal na souseda známého, který taky žije v nevyhovujících podmínkách. A se všemi lidmi jsme vyplnili krátký dotazník, abychom zjistili, jak je na tom ta rodina, jestli opravdu nezjišťovali jsme, jestli mají dluhy, nebo jestli prostě pracují nebo ne, ale prostě jestli jsou v opravdu bytové nouzi, jestli mají děti, které, a to byla jediná podmínka, aby ty děti žili v Brně, chodili tam třeba do škol, řešili jsme jich trvalý pobyt nebo jiné věci, jestli mají doklady a tak dále. No a snažili jsme se zjistit prostě, jak jsou zranitelní, aby prostě ti nejpotřebnější se dostali k tomu bydlení potom nejdříve, byť v tom pilotním projektu jsme losovali těch 50, tak aby nám někdo neřekl, že jste si vybrali nějaké ty, kteří to prostě mají větší šanci zvládnout. Podmínka, jak říkám, byla vlastně jenom ta, aby ti lidé měli děti, které žijou v Brně, aby pokud berou dávky na bydlení, tak je přepustili rovnou na účet města a aby akceptovali návštěvu sociálního pracovníka jednou týdně v tom bytě. Byť taková perlička na začátek, když jsme se byli školit v tom Holandsku, tak jsme se taky jako naučili, že ta rodina si má vybrat svého sociálního pracovníka, ne ten pracovník tu rodinu. To znamená, aby si opravdu vyhovovali, aby si věřili, aby měli důvod vždycky, když jim se něco děje v tom jejich životě docela komplikovaném, tak aby první věc co udělali, aby chtěli zavolat svému sociálního pracovníka. 5 sociálních pracovníků teda pokrylo těchto 50 rodin a postupně se stěhovali během asi 3/4 roku od září 2016 do jara 2017. A teď už jsme vlastně ve fázi, kdy postupně se prodlužují ty smlouvy dostali prostě na rok a bylo jim slíbeno, že pokud na konci toho ročního období nebudou mít žádný dluh vůči městu na nájemném a pokud nebudou stížnosti sousedů takové, aby to prostě bylo významné porušení nájemní smlouvy, tak jim tu smlouvu prodloužil další rok. No a zatím se do toho stavu prodlužování tím časovým odstupem toho stěhování dostalo 38 rodin a z toho 36 rodin z těch
problematičtějších, pro někoho, pro nás spíš nejpotřebnějších z těch ubytoven a podobně, prodloužilo smlouvu bez jediného dluhu po tom roce a dostali další rok nájemní smlouvu. Jsou to prostě klasičtí měští nájemníci. Máme tam spoustu případů, právě jak jsem říkal, zlepšených školní docházek, nové, lepší zaměstnanosti, návratu, to jsme na to taky cíli docela, návratu dětí z ústavní péče. Víme všichni, že by to není, nesmí být oficiální důvod pro odebrání dětí, tak velmi často a z nějakých 80% to k tomu minimálně přispívá. To špatná bytová situace k tomu odejímání dětí a víme taky, že každý měsíc takového dítěte v ústavní péči stojí asi 40 tisíc korun každý měsíc státní rozpočet. To znamená, že jeden takový návrat z ústavu už vlastně sanuje ty náklady na sociální práci a případné doplatky na nájemné. Nám se za ten první rok, nebo tři čtvrtě rok, když jsem to zjišťoval, už vrátilo 5 dětí takhle do těch rodin díky tomu stabilnímu bydlení. A těch statistik bude celá řada, my to budeme potom srovnávat s tou kontrolní skupinou, aby to bylo opravdu rigorózně vyhodnoceno, aby nám někdo neříkal, no jo, ale i ti ostatní lidé se tam vraceli do rodin a pracovali. Ty výsledky potom, ty podrobnější, budeme mít v létě tohoto roku. Kromě tady tohohle pilotního projektu, myslím, že by bylo zajímavé ještě někdy příště mluvit o tom, že podobný projekt je pro lidi vyloženě na ulici. Takových lidí 65 dostane šanci a tam jsme vyloženě chodili po těch lidech, kteří mají ideálně nějakou duální diagnózu, to znamená, mají psychické problémy, mají závislosti, jsou třeba 10 let na ulici, mají velké zdravotní problémy a nikdo jim nedá šanci ani do toho azylového domu, kolikrát ani na tu ubytovnu. A my jim dáváme šanci rovnou do bytu. Takový už je bytej 25 a taky uvidíme ty výsledky, doufám, brzy, ne dneska. Tak to byla pro ilustraci ten brněnský jeden z těch projektů. Teďka jsme nedávno dostali první evropskou cenu za nejlepší projekt na řešení bezdomovectví v celé Evropě, financovaný z evropských fondů. A začaly se nám ozývat různá města. Nečekaně možná pro někoho Chomutov, Liberec. Praha zatím ne, teda tam řeší asi jiné věci, ale jsou to spíš ty chudší města nebo města, která mají velký problém s bezdomovectví nebo takzvanýma vyloučenýma lokalitama. My říkáme vám, nevyřešíme situaci, ti lidé nebudou ani chytřejší, vzdělanější a hezčí, ale budou bydlet, jestli chcete, a budou platit nájem. Jestli vám to stačí, tak si nás pozvěte. Takhle si nás pozval Liberec, ten už začal s prvními asi 6 byty, chce jich v tomto roce obsadit 20 v podobném režimu. Praha 7, která už vlastně vyhlásila cíl, že všem rodinám na ubytovnách nabídne svůj sociální byt a zatím vlastně nabídli to asi 3 prvním rodinám a zatím marně hledají další rodiny a jsou přichystaní jakékoliv rodině, která má tenhle problém, nabídnout okamžitě svůj sociální byt. A funguje to docela podobným směrem, byť ne tak třeba radikální, mají tam možná nějaké podmínky navíc, nebo mají ty smlouvy třeba půlroční a neroční, jako mi se vydala Ostrava, Plzeň a další města. To znamená, není to jenom Brno, a já si myslím, že vlastně skoro žádné krajské město už by nemělo to minimálně nezvažovat. Ústí, Hradec jsou, myslím, poslední 2 města, krajská, možná Olomouc, které to zatím, možná ještě Karlovy Vary, které to zatím vynechaly. Jinak, co vím, tak opravdu Ostrava, České Budějovice, Plzeň, Pardubice, Brno a tak dál se do toho postupně zapojí. Takhle se scházíme na takových prostě diskuzích zástupců těch měst a předháníme se v tom, kolik které město zabydlí v příštím měsíci rodin a kde rychleji snížíme to bezdomovectví. Tak a to je základní zhrnutí všechno. Děkuju. Tak my děkujeme panu Lesákovi za přednášku. A protože on tady nebude moc zůstat do konce programu, tak uděláme takovou věc, že teďka dáme prostor vlastně ke krátké diskusi s panem Lesákem. Takže bych vás poprosila, jestli dokážete teďka mít nějaký dotaz, dobře. Mimochodem technicky máme nějaký další mikrofon, abychom měli... Dobře. Dobrý večer, Martin Ozumblas. Mám na vás prosbu. Potřeboval bych se zeptat, kolik na 94 240 lidí potřebujeme sociálních bytů v té situaci, ve které se v Ústí nacházíme. Děkuji vám. Aby jsme ten projekt mohli rozběhnout. Díky. Vy jste mluvil o kterém číslu teďka? Počet obyvatel. Jo. No,
A já se vás zeptám, kolik máte lidí bytové nouzy? Přesně tak, a já se vsadím, že to v Ústí nevíte. Neví to nikdo. Já kamkoliv jezdím do kteréhokoliv města, zeptám se na sociálním odboru úřadu práce, OSPODu nebo neziskovek, nikdo to neví. Ta první věc je, co nejpodrobněji zmapujte, kolik těch lidí máte. Řekněte si, která ta skupina pro vás třeba prioritní, jestli to jsou rodiny nebo důchodci nebo kdo. Mobilizujte ty lidi a zjištěte to. A zjištěte hlavně, jak jsou na tom třeba zdravotně. Se málo ví, ale to bezdomovectví na těch ubytovnách a jinde je prostě obrovský zdravotní problém. Tak a podle toho, kolik jich budete mít, tak tolik by tu potřebujete. No, my v Brně máme celkem 2000 osob bezdomová, z toho je asi 500 rodin, zbytek jsou jednotlivci, takže my budeme potřebovat přes 1000 bytů. Brno má 350 000 obyvatel, ale myslím, že to složení obyvatelstva tady může být nepříznivější, takže potřebujete prostě řádově určitě stovky bytů. Druhá věc je, kolik se vám ročně těch bytů uvolní. V Brně je, jak jsem říkal, 1000 bytů volných, v Brně se každý rok uvolní dalších 600 bytů. To znamená naplnit nebo použít 1000 bytů pro lidi bezdomova znamená Brně jenom asi 5% městského bytového fondu. To není nic, to neznamená, že to je na úkor nějakých jiných lidí. To je prostě jenom místo toho, aby byly volné, tak budou prostě v nich bydlet lidi. Dobrý večer, já bych navázal na Martina Hazemblase, moje jméno je Radim Zura. V podstatě Ústí má možná výhodu v tom, že byty má, nebo městské obvody mají 570 bytů nejvíce v Neštěmicích. A i magistrát má některé objekty, které byly koupeny jako se záměrem v podstatě budoucího sociálního bydlení. Bohužel se to v tom programu, tak jak to zmiňujete vy, nevyužívá ani ty, myslím si, ve většině případů, ani ty byty v majetku obvodu, ani ty objekty ubytovna Čelakovského, Krásné Vedno a další, které za tím účelem byly pořízeny. Ale mě by spíš zajímala jakoby jiná věc, jak kdyby tady, dejme tomu, bylo nějaké politické, bych to řekl, nějaká změna v myšlení jakoby představitelů a úředníků a kdyby se někdo rozhodl, možná po příštích volbách teďka v říjnu, ano, my do toho jdeme, jak to je časově náročný, protože Ústí má obrovskou výhodu v tom, že bytový fond je zde velmi, velmi levný a i pokud se rozhodneme jako město byty nakoupit, tak to není nereálný, protože byty se dají koupit od 100 000 do 500 000 a jsou to byty relativně pěkný čtvrtík s veškerým zázemím, tak jak dlouho to trvá, když se prostě rozhodnete, máte plán, než se to zmapuje, než se to popíše, než se vytvoří nějaký systém. Dá se to za 4 roky, to znamená jedno volební období stihnout? Nebo? Určitě, my jsme dostali zadání, aby za ty 4 roky před volbama byly ty výsledky, aby ta politická reprezentace, která to riskuje, tak aby potom mohla říct, ale vidíte, fungovalo to, možná jsme to riskli. Já když jsem se bavil s opozicí, tak říkali, my uznáváme, funguje to, chceme vidět ty výsledky, ale slibujeme vám, že když se dostaneme moc teďka my, tak my to nezrušíme. A udělali jsme 3letý plán, během prvního půl roku jsme to všechno naplánovali, bylo to opravdu každý týden jsme si k tomu sedli. Další půl rok nám trval, abychom třeba zmapovali přesně tu situaci, která ještě do té doby nebyla známa, byť jsme samozřejmě plánovali s nějakými daty, ale jak říkám, některá data prostě nebyla k dispozici, tak jsme to museli oběhnout sami. Zvali jsme lidi, prostě přišli nám tam lidi ze Slovenska, Maďarska, Prahy, z Kladna pomáhat mapovat bezdomovectví. No ale důležité bylo, pak jsme půl roku psali různé projekty, abychom na to měli finance a pak už jsme začali prostě. No není jako během prvního roku prostě začněte a nebo se dá začít, není něco čekat. Jako ten recept je jasný a samozřejmě pravděpodobně se vám budou ty byty dostávat, i kdybyste je kupovali nebo uvolňovali tak postupně a taky potřebujete si to zaběhnout na nějakém menším vzorku, to znamená potřebujete pár sociálních pracovníků, kteří jsou přesvědčeni, že ti lidé si zaslouží to bydlení, že ho potřebují, nesmí jako si myslet, že to bude jenom tak jako, na, jako z těch cukr a bič. Takže potřebujete pár sociálních pracovníků, potřebujete začátek třeba pár desítek bytů a dobře to vyhodnocovat, abyste se za ten první rok naučili. Až to naučíte, jakož to spíš takovou tu koordinaci toho celého procesu, tak potom můžete to, na to navazovat. Je to trochu tajemství, ale už se o tom trošku zároveň mluví, protože v Brně teďka bylo nedávno několik německých novinářů, kteří se přijeli na to podívat i veřejnoprávní televize nebo Spiegel a pan primátor z ANO řekl, ono to fakt funguje, já jsem byl zvědavý, jako jestli to bude fungovat a řekl jsem, že jestli to bude fungovat těch 80%, to znamená 40-50 tisíc udrží bydlení, zatím jsme na
36, 38, takže je velká šance, že dosáhneme těch 40, tak on řekl, tak jo, tak pojďme připravovat další 100 bytů. Takže my teďka připravujeme další 100 bytů. Takže můžete potom pokračovat samozřejmě dál. Ten náš plán je teďka do konce 2020 ukončit nebo snížit bezdomovectví o 50%, z těch zhruba 400 něco na zhruba 200 něco a do roku 2025 ideálně na tu funkční nulu. Tak jo, takže na fáze, ale začít co nejrychleji. Není na co čekat, to není to složité to naplánovat. My vám pomůžeme, kdybyste chtěli potom, kdyby tady byla ta politická vůle. Tak dáme ještě prostor minimálně pro jeden dotaz. A stejně. Já jsem se chtěl zeptat, jestli to srovnání je opravdu dobrý prostě v tom poměru prostě Brno. Teďka nechci mluvit o Praze, že o Ústí nad Labem. Ceny bytu samozřejmě mají nějakou souvislost s nájmama. A ty rozdíly jsou prostě příšerný, že jo. Teďka právě jsem si přečetl průměrná cena bytu 96 tisíc, že jo, v Brně máte 50 a my se tady pohybujeme kolem 10 tisíc. Čili upadnout do toho do bezdomovectví v Brně je samozřejmě daleko snadnější než tady u nás. A ten problém asi tady u nás není zas tak úplně prizantní, jako třeba v Brně nebo v Praze, protože mám nějaký problém, prostě ztratím práci a tak dále. A nestačím platit, nebo se zadlužím, musím půjčku nabit a podobně, že jo. A i normální člověk se dostane prostě do problému a tímhle tím způsobem chápu, že ten váš program může fungovat, protože ten člověk je samozřejmě je šťastný, když dostane prostě tu pomocnou ruku. Ale jestli to zrovna ten problém, který tíží prostě takový oblasti, jako jsme my tady na severu. No, já uznávám, že v Praze je velká dynamika toho zdražování nájmu, že se tam dostávají jako do toho bezdomovectví hodně jiní lidé, seniori, prodavačky a podobně, ale třeba to Brno konkrétně, tak jak jsem říkal, je tam 80 ubytoven, je tam takzvaný Bronx, to znamená v centru města lokalita, o které se říká, že to je takový jako vyloučená lokalita nebo místo, prostě nějaká romská lokalita, že s ní není jak pohnout. No a my jsme brali právě lidi, kteří byli v těchto podmínkách. A právě v Ústí taky máte ty nevyhovující podmínky, takže máte spoustu lidí, kteří jsou vlastně v tomhle pojetí bezdomovectví už teďka dlouho opakovaně v tom bezdomovectví. Máte tady spoustu ubytoven, strašlivých ubytoven, máte tady prostě nevyhovující bydlení, polorozpadlé baráky, na které ty baráky, na ty lidi padají. Tak to jsou ti lidé, které můžete řešit rovnou. A pokud nemáte problém v tom, že vám padá mnoho nových lidí do bezdomovectví, tak to budete jenom rádi. To v těch jiných městech musí řešit navíc tuhle dynamiku. Pokud je jediný problém, že máte teďka nějaké lidi bez domova a jenom je dáte do bytu a tím to hasne, protože co je důležité, musí si hlavně udržet a to mi právě to tenhle princip umí, tak potom to máte ještě o něco jako jednodušší v tom případě. Ale máte, já vám garantuju, že tady máte jako lidi, které by, jako, kteří by přesně pro takový princip prostě byli hodní. Tak já děkuji panu Lesákovi. Ještě možná prostor pro jeden kratičký dotaz, jestli někdo má. Tamhle uprostřed publika. No, tady tak, se hlásí už dlouho. Pardon, tak... Já se omlouvám, já jsem se zmocnila mikrofon. Irena Vondráčová, já mám hrozně dobrý reference ze strany Zelených z Brna, který právě dělají to kde spolupracují na tom, co vy děláte. Já si myslím, že tady je opravdu obrovský prostor pro to, protože ty ubytovny jsou v strašném stavu. Já se na ně občas dostávám při své práci, že pracuji jako lékařka a vím, že ta situace tam je strašná. Myslím si, že máme potenciál v neziskových organizacích, které tady pracují na území města. Stačilo by prostě jim dát váhu jejich rozhodnutí. A máme tady fakultu sociálních věd, jestli se nemýlím, na UJEPu a myslím si, že pro ně by to byla taky úžasná práce. Já si myslím, že tady je všechno, co potřebujeme. Akorát chybí ta politická vůle. To jenom tak smutně konstatuju, ale protože jsem taky zastupitelkou. Ale já jsem si chtěla zeptat na něco jiného. Já jsem tak počítání není moje silná stránka, ale jsem spočítala, že vám tak asi 25% těch rodin uniklo z toho systému. A chtěla bych se zeptat, jestli to procento odpovídá těm srovnávaným studiím, nebo teda srovnávaným, nevím, jak bych to nazvala, v těch městech, kde už ty zkušenosti má, jestli to tomu odpovídá a jestli se dá říct, co byly nejvýznamnější důvody. Jinak ta německá televize natáčí už i tady u nás a máme z toho velkou radost, protože oni, když ne my, tak oni mapují tu situaci, která tady je. A děkuju moc. Už jenom upřesnění, kterých je zhruba 25% lidí si říká, že nám z toho vypadlo?
50 rodin a 38 rodin pokračuje, z toho mi vyšlo, že 12 rodin nepokračuje a to jsem tak odhodla na 25%. Jo. Tak já jsem to asi špatně vysvětlil. Z těch 50 rodin, protože se stěhovali postupně od září do května asi, tak protože dneska je únor, začátek března, už březen, tak ještě 2 měsíce některým dobíhá ta první roční smlouva. Takže ti ještě nepodstoupili tu zkoušku, jestli jim bude nebo nebude prodloužena. Takže zatím se do toho momentu rozhodování dostalo 38 rodin a vypadly zatím jenom 2 rodiny. Že 2 z 38 vypadly, proto 36 je 90 nějakých 7 nebo 5% z 38. V květnu vám řekneme číslo, kolik z 50. My předpokládáme, že to bude bohatě na 40-50, předpokládáme, že to bude třeba 45 rodin. Doufáme, že 48, že udržíme jenom ty 2 vypadlé rodiny. Takže nám z toho vlastního nevypadl. Bylo taky zajímavé, často se říká, no jo, ale oni nechtějí bydlet, nebo nech, jako prostě se jim to vyhovuje a tak dál. My jsme všechny rodiny, které jsme navštívili, tak jsme se jich zeptali v tom dotazníku. Mimochodem, kdyby vás vylosovali, chcete prostě do bytu? Nebyl nikdo, kdo by nechtěl, naopak díky téhle otázce najednou začali upozorňovat na další své známek a máme taky zajít. No a potom to bylo taky jednoduché, takový test jako skutečného jako života. Ti, kteří byli vylosováni, tak potom sociální pracovníci navštěvovali s tím klíčem vlastně od toho bytu a byl tam ten test, tak co chcete bydlet, opravdu, myslím se to vážně, tak tady máte ten klíč. Odmítla jenom jedna rodina z těch, kterým to takhle bylo nabídnuto, protože to byla neromská rodina a jim se nelíbilo, že ta pracovnice byla Romka, ta sociální pracovnice. Tak to odmítla. A ještě jedna, ale ta už měla bydlení, proto to odmítla. Takže opravdu ti lidi to mysleli vážně, opravdu chtěli bydlení. Tady zatím to vypadá, že není jako žádný takovýhle problém. Jako, vidíme, co ti lidé, co mají psychické problémy a závislosti a tak dále, to bude složitější, chodí do výkonu trestu, chodí zpátky třeba do psychiatrických léčeben. My teďka řešíme takovou tu druhou šanci, to znamená jasně, když někdo potřebuje prostě na několika měsíční léčení, tak aby se měl kam vrátit, to se nedostane na tu ulici. Takže potom to zdraví, potom ještě jako velké téma a tam budou ty komplikace asi větší a rád třeba vám potom k tomu řeknu někdy za rok, až budeme mít zkušeností. Mám zatím 25 lidí zhruba půl roku bytech a je to ještě málo dlouho. Děkuju moc, děkuju. Tak my moc děkujeme panu Vítu Lesákovi a propustíme ho, aby se mohl postarat. Já se omlouvám, že jsem vám narušil klasický průběh večera. Tak. Prosit kolegy, aby ještě s panem Lesákem vyřešili praktické záležitosti. Děkuji. Tak já bych teď pozvala na pódium pana architekta Marka Siváka. Pan architekt Marek Sivák je spoluzakladatel spolku Pěstuj prostor z Plzně a my jsme ho pozvali proto, že tady máme určitě zástupce mnoha ústeckých spolků, kteří vlastně pořád možná trochu tápou vlastně jak to dělat a jak se to vede jinde, tak proto jsme pozvali pana Siváka, který už má vlastně nějakou dlouholetější praxi a dokáže nám o tom říct mnohem víc, takže já vám předávám slovo. Já děkuju moc Jitce za pozvání a vám, že jste přišli. Velmi mě zaujalo složení dnešní přednášky nebo konference vlastně hostů. Je to velmi různorodé a teďka se od řešení sociálních problémů přesuneme k drobným komunitním projektům ve veřejném prostoru, což by se na první pohled mohlo zdát jako velmi vzdálené téma. Nicméně, proč nás to téma zajímá, není jen pouze proto, že velká část z nás vlastně ze spolku Pěstuj prostor, tak jsme architekti a nějakým způsobem teda se koukáme kolem sebe a třeba nás trápí, když vidíme, že něco nefunguje nebo nevypadá tak dobře, jak by mohlo. Ale je to právě i kvůli tomu, že věříme tezi,
že kvalita veřejného prostoru je vlastně velmi silně ovlivňuje kvalitu života každého z nás. Je to věc, se kterou se setkáváme, ať chceme nebo nechceme. Pokud prostě nežijem zavřený někde v koutku, v bytě zalezlý pod stolem a občas vyjdeme ven, tak prostě se s tím veřejným prostorem potkat musíme. A když ten veřejný prostor funguje dobře, tak vlastně velmi pozitivně utváří i ty sociální kontakty a ovlivňuje vlastně pozitivně, má pozitivní sociální dopady na společnost. Takže už jenom tímto je to velmi úzce propojeno. Já tady ukazuju, my děláme nebo jsme dělali celou řadu projektů. Já nebudu mít možnost představit většinu z nich, ale dostal jsem zadání, že byste rádi taky něco takového dělali, někteří z vás už dělají a že by bylo super, kdyby třeba víc z vás chtělo něco takového dělat, tak abych vám ukázal něco pozitivního. Tak já nebudu moc třeba mluvit o tom, jak je to hrozně těžké a jak vždycky x měsíců vyjednáváme s radnicema, aby jsme mohli udělat nějakou drobnost a podobně, ale zkusím se na to podívat z této stránky a připravil jsem si pro vás takový malej návod na jednoduchou komunitní proměnu, takže jestli vás to inspiruje, tak můžete začít už zítra. Tak, my v Plzni vlastně jsme začali projektem, který se jmenuje Otevřená výzva Pěstuj prostor a tam jsme vyzvali občany, aby nám dávali podněty na to, jaká místa ve veřejném prostoru zlepšit. Mohlo se jednat o takové drobnosti, jako vidíte třeba na obrázku, nebo i třeba o něco větší věci, ale důležité byly vlastně víceméně dvě podmínky. Jednak, aby to byla věc aspoň trošku jako realizovatelná, nešlo třeba o to přeložit čtyřproudou silnici o několik kilometrů vedle. A jednak, aby se ti lidé chtěli sami aktivně do toho projektu zapojit. Teď už jsme to dělali asi 5 let, zapojilo se, myslím, přes 300 podnětů a pořád je zájem v tom pokračovat. Ne všech 300 jsme samozřejmě vyřešili, ale vyřešilo se jich několik desítek a myslím, že vlastně i to přispělo k tomu, že to téma veřejného prostoru je v Plzni docela živé a lidi zajímá. Když si vyberete teda nějaký zanedbaný kout, park, cokoliv, tak si poté je dobré zjistit, komu to místo patří, protože veřejný prostor má takovou drobnou nevýhodu, že většinou nenáleží vám. Má nějakého vlastníka, má nějakého správce, pokud je vlastníkem veřejná správa nebo město, tak to s těmi správci může být někdy složité. Nám se často stává, že třeba jeden kus trávníku spravuje jeden úřad a druhý kus trávníku o půl metru vedle spravuje druhý úřad a když jste ještě někde třeba u řeky nebo v nějaké speciální lokalitě, tak to ještě spravuje třeba třetí úřad a teď se musíte bavit s několika úřady. A důležité je taky nakontaktovat místní komunitu. Nejdůležitější je dobrý nápad a ten málo kdy vymyslíte sami. Takže se zeptejte svých dětí, rodičů, manžela, můžete uspořádat takovéhle komunitní plánování, přizvat tam všechny, které to zajímá. Samozřejmě nezapomeňte na politiky, úředníky, všichni jsou hrozně důležití. Pokud si na to troufnete, tak přizvěte třeba i umělce a určitě něco vykrystalizuje. Tuto je fotka, když jsme plánovali jeden z našich největších projektů, městskou plovárnu, kterou teďka už provozujeme 5 let. Když pak budete chtít něco více o tom vědět, tak rád řeknu. Následuje část, kterou asi dobře znáte, a to sehnat na to nějaké prostředky. Dneska je celá řada grantů, ale ne vždy to je ta nejlepší věc, protože někdy to stojí moc jako hodně úsilí.
úsilí a těch peněz dostanete málo. Jde to vždycky jako o zkušenosti zvážit. Samozřejmě nejlepší je nakontaktovat se na nějakou štědrou a dobře smýšlející firmu, která vás nějakým způsobem podpoří, protože tam si asi tak tisíckrát ulehčíte od té administrativy a třeba vás to neotráví od toho udělat i druhý a třetí a další ročník, ale to rozhodnutí a to je vždycky samozřejmě na vás a jde o to si to opravdu vyzkoušet v praxi. No a tuto je věc, se kterou my hodně bojujeme, zjistili jsme, že s tím bojujou i lidé v dalších městech, takže jsme na to udělali samostatný projekt. Pokud byste někdo z vás chtěl zapojit, tak v loňském roce jsme spustili projekt Procesy pokroku, což je takovej trošku název s takovým skrytým ostnem, protože samozřejmě ten pokrok v tutom znamená čím víc pokroku, tím víc papíru. A snažíme se propojit jak neziskové organizace nebo aktivní lidi, tak pokrokové samosprávy, případně třeba městské příspěvkovky, které chtějí tu administrativu řešit nějak pokrokově, ale v tom dobrém smyslu, aby o to lidi neodrazovali. Takže pokud byste se chtěli připojit, tak je ještě šance, tak mě tady odchyťte po této přednášce a já vám řeknu, co by k tomu bylo potřeba udělat. Tak tuto byly naše povolení, třeba když jsme začínali s plovárnou, tak jsme potřebovali od nějakých, dejme tomu, 8 nebo 10 úřadů. Důležitá je propagace. Určitě fungují Facebook, plakáty a podobně, taková ta klasická, ale nejdůležitější je vždycky osobní pozvání. Když jsme začínali v nějaké specifické lokalitě, tak jsme se snažili chodit třeba od dveří ke dveřím nebo potkávat ty lidi venku, snažit se s nima bavit osobně a to funguje ještě úplně jinak. Pak si samozřejmě nabalíte nějaké kontakty, máte nějaký mailisty a ty už oslovujete a vtahujete dál, oni to pak říkají zase svým známým a tak, ale nespoléhat se vlastně jenom na ty moderní technologie. Na novináře zase fungují nějaký neobvyklé věci. Na plovárně tehdy hrozně zafungovalo, že jsme tam po asi 50 letech obnovili přívoz, tak to bylo pro všechny novináře hrozná jako show, tak naběhli si fotit převozníka a proběhlo to řadou médií. Tak si připravíte plán akce. Možná se divíte, proč je tady fotka dolů. Jsou to Litice u Plzně. Máme zkušenost, že si vždycky ty věci pečlivě naplánujeme, respektive dříve jsme to dělali, teď už na to trochu kašlem. A to z toho důvodu, že stejně, když jsme si to všechno pečlivě naplánovali, tak architekt vám dodá výkresy o 14 dní později. Dřevo, na který tam čekají dobrovolníci, tak vezou o pár kilometrů vedle. Něco jiného, co jste objednali, tak nepřivezou vůbec, protože na to zapomněli. A v tutom kamenolomu tak jsme třeba s umělcema z USA 3 dny vybírali 3 kameny. Naštěstí tam byl velmi úžasný, spřízněný šéf kamenolomu, který tam s nima pobíhal a nechával jim tou technikou vždycky jako zvednout ten šutr, aby si ho prohlédli ze všech stran a vůbec mu to nepřipadalo divné. Tak nastane den D, kdy už se dostanete k té samotné realizaci, tak to už je ta radost, to už máte to potěšení, že konečně nemusíte sedět u toho počítače nebo obíhat ty úřady a už děláte něco vlastníma rukama. Myslím, že téměř vždycky to dobře dopadne, protože když něco dobře míníte, tak to dobře dopadne. Pozor na bezpečnost, musím zaklepat, zatím jsme neměli moc úrazů, ale občas se něco drobného stane. No a taková důležitá podmínka, zvlášť určitě tady u vás v Ústí se to vyplatí, zkuste zapojit úplně všechny. Běžte do vedlejší školy, přesvědčte sousedy, přesvědčte seniory, který budou sedět tam někde okolo, aby se zapojili a
Tady se nám třeba stalo, že se v tom našem místě vyskytovali ty dva pánové, kteří jsou tam orámovaní a původně přišli jenom s tím, že jestli tam vyhazujeme nějaké harapádi, takže oni by si něco z toho odnesli. Tak my jsme jim to dovolili, když nám pomůžou, a oni pak chodili každý den a každý den nám tam pomáhali, takže je můžete odměnit a oni jim třeba namísto toho, aby vám to pak ničili, tak to ještě budou hlídat, protože to budou považovat za svoje. No a když se vám nepodaří ty lidi nalákat na tu práci, tak se vám určitě podaří je nalákat na jídlo nebo na nějaký hry s dětma a podobně. Takže vždycky nejdůležitější, když už něco uděláte, je to pořádně oslavit. A to probudíte opravdu i ty nejignorantnější sousedy, když jim řeknete, že tam bude prostě kus koláče zadarmo. No a teď se dostáváme k tomu háčku, protože věc je ta, že člověk si myslí, že když se půl roku vyčerpal nějakou takovouhle jako přípravou, organizací, akcí a tak, takže má splněno. Ale vlastně ono to tak není, protože teďka je na něj naložená zodpovědnost. Dost často to je, že když si takový projekt uděláte, tak ten projekt je váš, město nebo někdo jiný ho nechce. Vy se o něj musíte starat, vy si o něj nesete zodpovědnost. Když si tam někdo zatrhne na vaší lavice kalhoty, tak prostě půjde za váma, a ne za městem, nebo město ho pošle za váma. Dostanete podmínku třeba v záboru nebo ve výpůjčce, že až ten projekt skončí, tak to máte všechno odstranit, znovu to místo třeba osí trávou a podobně, a nesmí vypadat, že se tam vůbec nic dělalo. Takže je dobrý na to od začátku myslet, nakontaktovat na sebe opravdu co nejvíc lidí, co vám s tím pomůžou, a v ideálním případě samozřejmě se do toho snažit nějak partnersky zapojit i to město, obvod nebo aspoň někoho. Nazvali jsme ten festival Tuto město, pěkně po plzeňsku, a přizvali jsme si do poroty chlapíky jako Kurta Gebauera a Vladimíra Situ a skvělého plzeňského architekta Jirku Zábrana. A vlastně vybrali jsme 6 míst ve veřejném prostoru a 6 týmů složených jak ze studentů architektury, tak z hotových architektů a krajinářů. A jedno z těch míst tak bylo školní náměstí. A na to už jsme měli 3 podněty občanů. Jeden byl dokonce už z roku 2013 a vlastně to místo, toho tehdy vybírala, takhle u nás fungovala ta porota, do které bylo zapojen i město, a vždycky se k tomu dělala nějaká diskuze. A takhle vlastně to místo vypadá. To byla dřív vesnice Skvrňany u Plzně, dneska je to prostě součást jednoho z plzeňských sídlišť. Tady na tom místě bývala náves s kapličkou a přes náves vedla cesta. Tu cestu maličko rozšířili za minulého režimu a postavili tam oblíbený podchod a z návsi samozřejmě nezůstalo vůbec nic, půlka zařvala za války a druhá půlka za komunismu. Ten podchod byl hrozně špinavý, nikdo ho nebo obvodu udržoval, ale pravděpodobně tedy v nedostatečném stavu, jak vidíte z obrázku. A děti se tam tudy báli chodit, takže radši přebíhali přes ty zátarasy tu čtyřproudou silnici. Tak tady je paní učitelka, což byl, nevím, jak to funguje, nějak to nefunguje. No. Já jsem chtěl ukazovátko, ale nevidím tady. Čudliky. Jo, tady. Tak tady je paní učitelka, tady je pan Sita, pan Gebauer, a tady jsou holky, studentky architektury a krajinařiny. Takže takhle jsme se tady setkali. Paní učitelka měla takovou odvahu, že byla jedním z těch 3 lidí, co na to dali ten podnět, a ujala se toho. A holky začaly vymýšlet vlastně, jak netradičně ten podchod pojmou. Došly velice jednoduché úvaze, že podchod, když slouží jako podchod, tak moc nefunguje, takže musí sloužit jako něco jiného než podchod, aby fungoval.
první úvaha byla samozřejmě těch lidí, co dávali podněty, zasypat a podobně, tak to je blbost, že jo? Když máte takový úžasný místo jako podchod, prostě střechu ve veřejném prostoru, tak to je škoda zasypat. A začali vymýšlet skvělý hry, jako že by to byla venkovní herna, jenže tady samozřejmě k tomu se potom pojí nějaký normy a tak dál a tak dál. Tam nevím, jestli to je vidět, tady vzadu je třeba schodiště přeměněn na skluzavku, jenže tam nejsou ty dopadové plochy a podobně. Takže musí se to udělat tak, aby to byla herna, ale nevypadalo to jako herna. Pak následovaly ty jednání. Půl roku jsme to projednávali, mohl bych vyprávět příběhy, tak 3 hodiny, kdyby vás to pak zajímalo, tak potom v diskuzi. Nicméně nakonec jsme, myslím, že den a půl potom, co už probíhala realizace toho projektu, tak jsme to povolení získali. S některými podmínkami, se kterými jsme úplně nesouhlasili, ale to je druhá věc. A takhle probíhala ta samotná realizace, kdy se do toho zapojili i děti školy. Ten podchod jsme měli dostat čistý a vyvapkovaný. To úplně neproběhlo, takže děcka dostali první den takovéhle oblečky a rukavice a chudáci teda spolu s architektkami ten podchod čistili. Další dny už je čekala trošku zábavnější práce, nemusíte se bát dát dětem do ruky třeba kušroubovák a podobně, oni jsou šikovní a hrozně to baví. A baví to i učitele, protože je to prostě změna. No a tady jsou fotky z užívání, většina z nich je prostě z běžného dne, kdy jsme tam náhodně přišli, nebo ne vždycky náhodně, ta jedna z těch podmínek, kterou jsme dostali a která nás úplně nepotěšila, je, že jsme ten podchod měli sami každý den uklízet, protože se to vodu nechtělo jako častěji uklízet, takže jsme tam chodili to monitorovat, ale pozitivní příklad, pozitivní bylo na tom, že jsme viděli, jak ten podchod funguje, takže jsme to vzali z této stránky a máme spoustu fotek a ty děcka prostě z velké části přestali přebíhat tu ulici, začali chodit tím podchodem, začali se tam zdržovat před vyučováním i po vyučování a začalo to nějakým způsobem fungovat. To jsme dělali na podzim, teďka vlastně řešíme dlouhodobou výpůjčku, tak snad to proběhne a snad vlastně tuto řešení tam vydrží aspoň několik let. Není to samozřejmě řešení na věky, ale je to řešení, které tam může vydržet několik let a my doufáme, že to bude fungovat. Podle našeho pozorování tak se i snížil prostě tak počet takových těch negativních sociálních jevů, jako množství stříkaček a podobně. No a tady jenom už velmi rychle, zase když byste chtěli vědět něco víc, tak tady mám ještě další různé prezentace nebo videa a tak projedu pár dalších projektů. Městská plovárna v Plzni, to je takové historické místo, kterým se zabýváme už více let a které bychom rádi pořádně rekonstruovali. Prameny na Roudné, to je takový hezký komunitní projekt. Roudná je taková část Plzně, která funguje jako do svébytná komunita, takže tam z míst nějaký děláme. Křížky a vetřelci, to je vlastně skupina lidí, kteří se zajímají uměním, jak ve veřejném prostoru, tady vidíte to úplně, byl to veřejný prostor, byla to jídelna školy nebo kolej, ale no prostě dostávají se i k takovýmto dílům, tuto, co vidíte na obrázku, tak to je ztracené dílo pana Malicha, o kterém ani on chvíli nevěděl, že ještě existuje, až se našla i fotografie, kde je on s ním vyobrazen v době jeho mládí a toto dílo v hodnotě asi 10 milionů, tak desítky let viselo tady zacloněné tímto nábytkem, protože si všichni mysleli, že to je nějaký harampádí z bužírek a věšeli si na to kabáty. Teďka ho má rektor univerzity ve své kanceláři. No, tady jsou další projekt před školou, který nám pomáhali vyrábět jak studenti architektury, tak místní děti.
To je úplně taková drobná, hezká záležitost v malém vnitrobloku, kde si prostě od jednoho aktivního seniora tak vzešel podnět a nakonec se tam vytvořila taková docela hezká sousedská komunita, která se tam od té doby združuje a pořádá si tam svoje akce. Toto vlastně dělají kolegové v rámci té naší otevřené výzvy před knihovnou v Plzni na Vinicích, to je taky takové sídliště, které nemá úplně valnou pověst. Envic, který cílí spíš na environmentální témata, tak s náma dělal Zapomenutou zahradu, těch projektů je celá řada, tak já se budu těšit do diskuze. Děkuji panu Sivákovi a my teďka, abychom trošku popošli dál, tak vynecháme dotazy, necháme si je na potom. A já pozvu rovnou třetího řečníka, kterým je pan architekt, pan docent David Tichý. Dobrý večer. Se vám dopustit. Pan David Tichý je architekt a urbanista, vysokoškolský pedagog, dlouhodobě se zabývá tématem sídlišť a je to spoluzakladatel Unit Architekti a já se tady snažím pustit jeho prezentaci, která už očividně někde běží. Výborně. Tak, já vám předávám slovo, které máte. Tak, děkuji za slovo. Marek Sivák už to tady naznačil, že prostředí, mluvil teda konkrétně o veřejném prostoru, nás ovlivňuje. A jak říkal Winston Churchill, we shape buildings and buildings shape us. To znamená, my, když dokážeme tvarovat domy, tak nakonec ty domy tvarují nás. A jedny z těch prostředí, my se dlouhodobě zabýváme vlastně s kolegy Michalem Kohoutem a Filipem Titlem, kvalitě obytného prostředí v různých měřítkách a souvislostech. A jedno z těch prostředí jsou sídliště a máme teďka do určité míry za sebou, do určité míry v průběhu takový větší mezinárodní projekt, asi pětiletý, který se jmenuje Sídliště jak dál, a který se snažil v kontextu střední Evropy, Vyšehradské čtyřky, ale za pomoci vlastně odborníků z celé Evropy zjistit, co vlastně sídliště pro nás jsou, co představují, jak k nima máme do budoucna přistupovat, jestli je to prostředí nějakým způsobem hotové nebo otevřené, co to vlastně znamená. A já bych tady chtěl říct pár k tomu takových drobných postřehů, co za těch 15 minut lze vůbec říct. My jsme k tomu vydali takovou knížku. Jitka mě hrozně přemlouvala, ať nějakou přinesu, my už skoro žádný nemáme, ale ukecala mě a já tady mám jednu sebou, tak vám tady nechám. A vydali jsme to teda i v angličtině, protože právě komunikujeme hodně se Slovenskem, Maďarskem a Polskem. Sídliště jsou fenomén nejenom z určité podstaty změny prostředí toho tradičního, jak se stovky let vlastně vyvíjelo, ale i z pohledu, jakou velikost, kolik lidí u nás v něm bydlí. Je to asi třetina veškeré populace vlastně bydlí v sídlištích v České republice. Na Slovensku je to skoro polovina dokonce. A úplně z kraje bych chtěl říct určité aspekty, co to vlastně je. Tak v té urbanistické rovině, tak mnozí z vás samozřejmě asi vědí, že to je nějaký modernistický projekt z počátku 20. století, který reagoval na nějaké podmínky nevalné úrovně bydlení, vyvolané druhou průmyslovou revolucí a přílivu vlastně továren do měst a dělníků. A ta touha bydlet v takovém tom světlém, prosluněném, prozdušeném prostředí sebou přinesla, ale takovou jako otevřenou strukturu, takovou komponovanou s nejasnými prostory, s takovým jakože touhou bydlení v parku, ale ne úplně fungující. Zároveň ta struktura těch domů, to měřítko těch domů samotná, tak jak byly vyráběny a stavěny,
tak sebou přinášela jisté omezení v takové jako typologické diverzitě, které všechny možné cílové skupiny v tom typu bydlení mohli najít jakoby svůj domov, a bylo to samozřejmě spojené s režimem před rokem 89, s takovým jako rovnostářským přístupem, a ta struktura má v sobě nějakou zakotvenou omezenost změny a má nějakou typologickou monotónnost, nikoli velikostní, ty velikosti bytů jsou různý, ale ta typologická monotónnost je tam poměrně čitelná, protože velmi špatně reaguje na nějakou demografickou, na nějaký demografický rozvoj společnosti. Třetí ten aspekt je, co jsem tady trošku nakous, že to prostředí vzniklo z pohledu jednoho klienta, jednoho projektanta a jednoho provozovatele. Takovým tím centrálním systémem, kdy se navrhovaly sídliště pro desítky, dokonce až stovky tisíc lidí v krajních případech, jako jedna taková kompozice. Někteří kolegové to nazývají, že to je takový letecký urbanismus, nikoli vlastně z pohledu sociálního, z pohledu člověka, ale naopak z takové té jenom pohledu kompozice a podle toho to taky jak si vypadá. Ale co je hrozně důležitý říct, že ten stav, co ten centrální vlastně vstup do toho přinesl po změně v roce 89, kdy se byty začaly privatizovat, kdy se ta společnost, který dneska žijeme, nějakým způsobem emancipuje a hledá vlastně svoje možnosti vývoje a nějakého třeba udržitelného bydlení, tak najednou nemáme. Ten šedivý puntík symbolizuje to centrální plánování a ten vlastně tady tenhle ten barevný myšmaš, to jsou všichni ty lidi, který každý už má trošku jiný potřeby a různý vlastníci. A najednou je výrazně obtížnější najít tu společenskou dohodu, kam se si ještě mají rozvíjet. Je mnohem obtížnější, když nějaké třeba sdružení vlastníků najít dohodu, co se s tím domem má dělat. A o to obtížnější, když ta dohoda je velmi obtížná v tom domě, tak o to obtížnější je nějaká dohoda třeba na celém sídlišti. A my jsme se snažili vlastně hledat nějakou vizi, co se teda má dělat s takovým prostředím, abychom pokročili a nebyli vlastně v tom stavu, kterým jsme dneska. A to je, že vlastně ta společnost, když se podíváte, už asi 20 let se zaměřuje na ten technický a typologický standard domů. Zateplování, výměna výtahu, výměna jader, na to byly i nějaké programy financování. O to posléze jsme se dostali i takzvaně ke kvalitě veřejných prostranství, ale víceméně ty prostranství zůstávají typologicky stejná. Bavíme se o výměnách povrchu chodníků, někde se doplňují hřiště, ale nebyla zatím řešena ta specifika celkového uspořádání. Co to znamená v tom výhledu? Jakým způsobem se dá dosáhnout sociální udržitelnosti nebo celkové udržitelnosti environmentálních principů rozvoje? To tady vlastně příliš nezaznívalo. A ten projekt se snažil to nějakým způsobem nastartovat. Já ještě než řeknu některé aspekty, co z toho bych rád vypích, tak bych je rád ale srovnal s tím, co je dneska, co vlastně očekáváme jako taková evropská společnost od bydlení. Máme různé dokumenty, tady jsem si vybral ženskou chartu udržitelného bydlení, který je docela vlastně prima dokument, který říká, které aspekty jsou důležitý v tom, abychom se vlastně jako společnost dokázali rozvíjet v tom udržitelném modu. Když se podíváme na ty konkrétní fenomény, co to znamená, tak určitě to jsou právě veřejná prostranství. Viděli jsme to tady na předešlé přednášce. Kvalita a čitelnost veřejných prostranství je nesmírně důležitá věc. V Praze třeba zažívají obrovskou renesanci, zažívá obrovskou renesanci zástavba z 19. století, která je vlastně složena z ulic, z náměstí, z parků, z takového jako srozumitelného právě obytného prostředí, který člověk chápe, je tam nějaký aktivní parter, najednou se rozmohli v takových těch čtvrtích, jako jsou v Praze Vinohrady, jako je Karlín, Dejvice, tak je tam aktivní parter, spoustu kaváren,
A zhodnotilo se to i v ekonomicky. Najednou, když tam někdo vlastnil byt, tak se mu zhodnotil třeba i 10x mezi tím. Jo, takže kvalita prostředí má nejenom na nás nějaký pozitivní vliv, ale samozřejmě i ekonomický. A s tím souvisí vlastně srozumitelnost, otevřenost a kvalita veřejných prostranství. Nastínil jsem tady něco, čemu se říká typologický mix, a to je samozřejmě, jsou to různé typologie. Tady vidíte na obrázku jako jeden z nejslavnějších projektů přestavby panelového sídliště, nikoli u nás, ale v Amsterdamu. To sídliště se jmenuje Balmemil a mělo vlastně obrovský sociální problémy ve své době. Takový podnět k jeho přestavbě nebylo rozhodnutí ad hoc, ale taková, možná jste to někdo zaznamenal, kdysi byla vlastně katastrofa, letecká katastrofa, kdy jeden z letadel spadlo na jeden z těch bloků. A když se třeba sčítali oběti, tak nikdo vlastně nevěděl, kdo tam bydlí a jakým stavu jsou ty lidi. A vlastně to zažehlo obrovskou diskuzi o tom sídlišti a nakonec došlo asi k 80% kompletní demolici toho sídliště, ale tohle je zrovna obrázek, který ukazuje, jak se zachoval jeden ten blok a doplnil se třeba nějakou jinou typologií, která láká vlastně jiný typy lidí, jiným třeba sociálním standardu, ale i jiný typy lidí a vlastně se ukazuje, že sociální mix, takový promíchání lidí i ve městě vykazuje jakousi nejvyšší o tom sociální udržitelnost, která potom ovlivňuje tu ekonomickou udržitelnost. Co je taky důležitá věc, že když chceme, aby ve městě fungovala městská doprava, aby fungovalo služby, veřejná vybavenost, tak toho je město schopné dosáhnout jenom za určitý hustot. Říká se, že třeba pro městskou hromadnou dopravu je potřeba mít alespoň 100 obyvatel na hektar, aby vůbec docházelo k nějaké ekonomické návratnosti takových úvah. Takže to je taky důležitý, jak, kolik a jakých lidí bydlí v konkrétním místě. Samozřejmě dostatek zeleně a i snadná dostupnost je důležitý aspekt nejenom z pohledu právě třeba kvality prostředí toho, co dýcháme, co v něm slyšíme, na který se díváme, ale i z pohledu nějakého třeba rekreačního potenciálu. A co je hrozně důležitý, je říct, tak je to vztah těm lidem, kteří v tom prostředí bydlí. Jaké mají potřeby, co představují jako sociální skupinu, jestli to bydlení, které potřebují, je adekvátně jejich potřebám a že se o tom nějakým způsobem mohou vzájemně domlouvat nebo s konkrétní municipalitou na tom domluvit. A otázka teda zní, jestli tyto potřeby sídliště naplňují. Tak jenom tak jako ve zkratce, tak vyšší hustotu zástavby mají. Standardně sídliště mají 150 až 250 obyvatel na hektar. Dostatek zeleně a dostupnost taky. Ano, pravda je, že s tou kvalitou, s ohledem na její množství je to složitější, protože tam ten poměr třeba proti tomu tradičnímu prostředí, kdy je 30% veřejných prostranství a 70% je těch soukromých nebo toho vystaveného prostředí, tak už ještě to obráceně. Tam je třeba 70 až někdy 90% té volné plochy a samozřejmě, když je ten poměr takhle obrácený razantním způsobem, tak je také takto razantně dražší. Takže potom i ta kvalita trpí, takže to je samozřejmě určitá nevýhoda. A s tím souvisí právě kvalita a čitelnost, to znamená, co to je vůbec za prostranství. Jo, mnohá sídliště třeba se snaží najít něco, co se jmenuje náměstí a někdy je to až komická situace, když po těch sídlištích chodíte, najednou jdete, tam je nápis někoho, nějaký jméno, je to náměstí a vy si říkáte, no tak tohle je to poslední místo, které bychom mohli nazvat náměstí, tak to je problém identity toho místa, takže to je nejenom ta kvalita, ale čitelnost. A souvisí to s tím, že když si třeba jste ze sídliště, pozvete si kamarády třeba z vesnice, oni vás hledají, a teďka jezdí autem a teďka jedna slepá ulice, druhá slepá ulice, teďka nevědí, jestli je to zepředu nebo zezadu. Jo, takže přirozená orientace v tom místě není jejich silnou stránkou. Typologický mix také nemají. Je to ta centrálně plánovaná, jednou rukou připravená struktura. Jediná vlastně diverzita je velikostní kategorii, nikoli v té typologické. Takže změny demografie a sociologie společnosti samozřejmě sídliště vstřebávají velmi složitě.
A čitelná urbanistická struktura také nefunguje. Přesně nevíme, to jsem tady vlastně říkal, jestli je tam nějaký hlavní veřejný prostor, jestli některé lokality mají nějaká svoje ohniska. Ta přirozená orientace v tom místě nefunguje úplně dobře. Přiměřenost prostorových jednotek, to je to, co jsem tady naznačoval, to se týká konkrétně těch bytů. Sídliště vykazují třeba nejvyšší stárnutí populace, aspoň v Praze je to na těch největších sídlištích hodně znát, 50-60% třeba obyvatelstva tvoří seniori a to prostředí už adekvátně nereaguje na jejich potřeby. Naopak, když chceme, aby tam zůstali třeba mladí lidé, tak stejným způsobem je to problém. Když někdo koupí byt na sídlišti, snaží se to třeba s architektem zcela změnit, protože už ta konkrétní dispozice toho bytu vlastně je morálně opotřebovaná, nevyhovuje, takže tam je to taky jakoby složitější. To znamená, co s tím, jakým způsobem můžeme reagovat na tuto situaci, jak se posunout v těchto kategoriích tak, aby sídliště se staly těmi udržitelnými lokalitami dále, protože ač byly plánovaná sídliště na určitou dobu a pomalu se nacházíme v té době, kdyby měly dožívat, tak víme, že to není možné z mnoha důvodů, ať už z vlastnické struktury, ať už z toho množství lidí, co na nich bydlí, sídliště nezrušíme, takže se jimi musíme zabývat a musíme hledat ty odpovědi. A jedna z těch odpovědí, co jsme vlastně zjistili v těch analýzách, je, že každý na to má trošku jiný názor, hodně lidí si zvyklo a nechce změny a vlastně neví, co by se mělo měnit. Mnoho lidí si představuje, že tam třeba něco postaví, ale tak jako třeba ve městě vidíte, že třeba někde chybí dům, tak na sídlišti to neví ani odborník, jestli tam nějaký chybí nebo ne. A je to v takové rovině komponuju, nekomponuju a je to vlastně složitá diskuze. A teďka dochází k takovým jako běžným věcem, jako že někdo chce, nevím, opravit park a teďka odkaďkám a kde je třeba to hlavní veřejné prostranství a společnost, co spravuje třeba kanalizaci, tak plánuje její opravu a teď, když se podíváte někdy, jestli jste někdy viděli, jak vypadá mapa infrastruktury, to je to všechno podzemí, co není vidět, a jak ty sítě jsou všechny natahané, tak zjistíte, že nemůžete posunout ani jeden strom, protože byste zasáhli jinou síť, je to úplně neskoordinovaný. A veškeré opravy jsou mnohem složitější. Takže ty území jsou vlastně křehká z pohledu právě nějakých koordinace, nějakých potenciálních zásahů. A je potřeba najít nějaký společenský konsenzus v tom, co vlastně lidé, co bydlí na sídlišti, chtějí. Co společnosti nebo municipality, které spravují veřejné prostranství nebo spravují ten prostor, jak si představují, že bude fungovat nějaká dlouhodobá vize, dlouhodobá udržitelnost toho prostředí. A bavíme se i o pozemkové, třeba nějaké, nevím, jestli reformě, ale minimálně reagování na to, jak fungují pozemky, protože sídliště se často postavily zcela nezávisle na vlastnické struktuře, která tenkrát to neměl žádný význam, že všechno bylo státní. Dneska, když se podíváme na pozemky na sídlištích, tak je to třeba instituční nějaký problém, nebo to často vlastní městská část, za kterou někdo přijde a někdo se zeptá, hele, já bych tady něco chtěl a může to ta městská část prodat nebo nemůže, nebo za jakých okolností. Jo, to znamená, je tam spoustu otázek, na který je potřeba hledat nějaký konsenzus, protože když se udělá nějaká jednotlivost nekoordinovaně, tak hrozí, že potom zabrání nějakému jednoduchému udržitelné odpovědi. Já bych tady ještě na závěr ukázal vlastně některé ty strategie, které se myslíme, že v našem prostředí vyšly aplikovat v takovým podobným principu obecně, i když víme, že každé to sídliště je zcela jiné a na každé je potřeba hledat do určité míry specifickou odpověď. Tak ale došli jsme k tomu, že v podstatě se bavíme o dvou věcech. Jedno je nastavení dlouhodobého rámce, to jsem tady teďka říkal. Má hledání té vize, co teda vlastně chceme. A potom je to ta synergie jednotlivých zásahů. Co to jsou, se tady budu snažit rychlosti ukázat. To nastavení dlouhodobého rámce
je samozřejmě spojeno nejenom s nějakou vizí, ať už právě municipalit nebo těch, kdo z vás na nich na sídlištích bydlí, ale je to spojeno i s nějakou systematikou plánování, protože bez plánování ty věci jdou v takhle velkým měřítku, zvlášť když byly právě původně centrálně všechny vytvořeny, tak jdou velmi obtížně dělat. Tak jeden z těch docela prima nástrojů územního plánování je hledání nějaké přirozené struktury. No a podívat se na ty sídliště ne jako na tu kompozici hmot, ale jako na něco, co potřebuje nějakou přirozenou strukturu, nějakou přirozenou prostupnost. Má to nějaká svoje ohniska, svoje náměstí, svoje vyloženě plochy, o kterých můžeme říct, že jsou to nějaké sady, parky, hřiště. A ta struktura se dá jednoduše docela požít nástroj, které se říká uliční čára. To je to, co v tom tradičním městě často je vidět, co je uliční čára. Dá se rozčlenit na takové urbánní bloky, které se stávají takovou jakoby komunikační jednotkou. Stejně tak, jako když potkáte 1000 lidí najednou, tak pravděpodobně se všema najednou nedomluvíte, tak i na sídlišti to tak funguje. Najednou potřebujete zmenšit tu dohadovací jednotku, tak třeba ten urbánní blok pomáhá vlastně v tom vystaveném prostředí hledat tu dohodu a pomáhá skrze ten nástroj uliční čáry hledat třeba odpovědi minimálně na to, kudy se má vést kanalizace, když se bude předělávat voda, elektrika, kde mají být právě ty prostory, o které se má starat město a kde mají být třeba ty prostory před domem, za domem, eventuálně pro někoho, kdo bude chtít být třeba na sídlišti aktivní. A viděli jsme to v Plzni, že ta vůle tam je poměrně silná třeba. Co to je ta synergie jednotlivých zásahů? Jaké ty jednotlivé zásahy si vlastně umíme představit? Je to nějaká identifikace místeček, z kterých se stává prostředí. Jo, tak jak to jsem naznačoval, že existuje něco, co dokážeme pojmenovat jako ulice, náměstí, park, tak moc asi času nemám, že? Se budu snažit rychle. Tak já také budu ukazovat spíš. Tohle je příklad takového místa, který jsme participovali s lidmi na sídlišti ve Štětí a ukázalo se, že to místo vlevo, to je to stávající místo, je vlastně stěžejní plocha, kde se lidi potkávají, kde je to takový jako centrum sídliště, ale vypadá to takovýmhle způsobem. A navrhli jsme vlastně s lidmi takovou jako jednoduchou úpravu, kdy si říkáte, aha, tak teď už to chápu, že to je nějaký náměstíčko třeba. Jo. A že se to dá jednoduchou úpravou, že jsme ani nic nepostavili, ani jsme nic nezbourali, ale jednoduchou úpravou parteru jsme dosáhli nějakého pokroku ve srozumitelnosti prostředí, který má významný dopad na sociální vnímání a interakce v tom místě. To souvisí i s nějakou programovou rozmanitostí. Tohle je něco podobného ve městě Jilemnice, kde děláme takový podobný pilotní projekt, kde část veřejného prostranství už jsme dokonce ve fázi dokumentace k územnímu řízení. A je to taky takový střed toho sídliště, kde se domluvilo, že se vlastně doplní nějaká vybavenost, ale ta má buď formální nebo neformální charakter. Takže i neformální prvky, jako je tady třeba vepředu nějaký třeba stánek se zmrzlinou, může hrát klíčovou roli v tom, jak se potom ten prostor využívá. Zvýšení typologické rozmanitosti jsme v Jilemnici vlastně zkusili doplněním poptávky po rodinném bydlení v řadových domech. Byla tam obrovská poptávka, no lidi řekli, my chceme na tom sídlišti dál bydlet, ale v nějakých rodinných řadových domkách. Takže jsme vlastně doplnili do nějakých jako bloků právě sídlištních řadovky a po těch je tam největší poptávka a mělo by to pomoct právě nějakému sociálnímu mixu v tom místě. Co je důležitý aspekt, je, jak ten blok je strukturován. Takže to vlastně ten park ve volné zástavbě znamená, že vlastně nikdo neví, co ty trávníky představují, jak se někdo má chovat, ta údržbou je to složitý.
a my pracujeme s nějakou systematikou, kde se domluváme s těmi lidmi, co by patřilo jim, jako třeba i konkrétně jednotkám nějakých domů, co má v přízemí, třeba nějakých předzahrádek soukromých, co by patřilo těm jednotlivým domům, to jsou takové polosoukromé prostory, takové vlastně jakoby dvorky těch domů, nějaké třeba zahrádky společné, komunitní zahrádky, co jsou nějaké poloveřejné prostory s nějakou vyšší mírou intimity, ale veřejně přístupné, že tam jsou třeba nějaké hřiště nebo klidová místa pro nějaké procházky, jak se řeší parkování, samozřejmě velká bolest sídlišť. Takže snažíme se vždycky najít tu odpověď až do nějakého detailu a potom, když jsme se s těmi lidmi bavili, tak jsme byli vlastně velmi milé překvapení, že na to hezky reagovali. Jsme čekali spíš, že se toho budou bát a oni si to vzali za svý. Tohle je příklad právě takového místa vytvoření, kdy ten prostor byl kompletně nevyužíván. A tak se vytvořily právě takový polosoukromý dvorky, takový ty záda těch domů, taková velká předzahrádka, kde si ty lidi chtějí něco společně pěstovat. Vepředu těch domů je takový vztah mezi tou uliční a takzvanou stavební čárou. Ta stavební čára říká, kde je ten dům a ten prostor bývá takový často neupravený, nikdo neví, co přesně představuje. A takovou drobnou úpravou v tomto případě takové zvýšené předzahrádky, která zvyšuje vlastně bezpečnost a nějakou sociální kontrolu v tom veřejném prostoru, tak se zlepší nejenom identita, ale právě bezpečnost celého místa. Dá se to ale udělat úplně jednoduchou formou, změnou povrchu, jejich úpravou a doplnění třeba jenom živých plotů, kdy přesně víte, kde ta hranice je, takovouhle jednoduchou věcí. A pak je to samozřejmě to parkování, na které není jedna odpověď, ale je to v tom vějíři, v té škále, kdy se hledají různé způsoby, ale to byla samostatná asi přednáška na parkování. A poslední věc, to bych tady chtěl říct, co většinou říkáme, že tenhle projekt přináší takové čtyři základní aspekty, které jsou důležité. Pro města to je důležitá ta informace, že když se domluví taková vlastně celková studie, tak ta potom slouží jako podnět ke změně územního nebo regulačního plánu, které je tou legitimní dohodou v tom místě. Důležitý je v tom plánu ukázat, které jsou ty klíčové zásahy, které jsou nezbytné pro to, aby vůbec se o něčem takovým dalo uvažovat. V tomto případě to bylo například, kromě toho hlavního veřejného prostranství, tak to byl takový místní parčík, který sloužil jakýsi průchod k supermarketu a byl důležitým pobytovým místem v tom sídlišti. A pak to bylo řešení přívalové vody v tomto místě v Jilemnici, která se řešila takovými jako velmi zajímavými krajinnými motivy. A pak to bylo řešení parkování takový vložený pobytový terasy a otevřeného parkoviště, kde docházelo k takový zájemný kontrole a nebylo to drahý. K těm klíčovým zásahům samozřejmě musí na to navazovat nějaká koordinace běžných úprav. Já už jsem to tady třeba několikrát zmínil. Je to třeba nějaká plánovaná změna povrchu ulice od do, tak aby bylo jasně řečeno, jaké jsou mantinely ty změny, odkaď kam se to má změnit. A aby ta úprava, která potom, když se třeba udělá z nějaký dotace, neznamenala, že se to nesmí po dobu x let na to šáhnout a zabrání to potom nějaký pozitivní změně v rámci celku. Takže proto ta celková dohoda je hrozně důležitá. A úplně nejdůležitější věc, která se týká hodně právě těch bloků, ale nejenom nich, těch vnitřních částí, je, že ten projekt ukazuje, jaký je prostor pro iniciativu obyvatel. Co skutečně jim to může přinést, jakou kvalitu v rozhodování, že to není jenom ten byt, jak se s tím často setkáváme, že když je někdo na sídlišti, tak říká, jsem spokojený, protože když si odemknu dveře svého bytu, tak jsem ve svém světě a potom odjedu někam do centra města, tam si nakoupím a vrátím se do toho svého bytu a že to není jenom ten byt, ale je to ten dům, a je to ten blok, a je to ta lokalita a to je součástí celé ty systematiky obytného prostředí, který přináší něco, čemu říkáme naše bydlení, náš domov. Takže ten prostor pro iniciativu, že někdo potom se s tím místem líp zblíží, že tam si může i něco třeba vypěstovat nebo se domluvit na něčem se sousedy, jak jsme viděli v Plzni, vnímáme jako nejvíc klíčový. Tak a děkuju za pozornost.
Tak, já děkuji panu Tichýmu za přednášku a neutíkejte. Rovnou si tady sedněte. No, chtěla jsem říct, že já jsem omylem řekla hostům, že mají přednášku na 15 minut, přestože měla být na 20 a tady to konkrétně třeba nezabralo, jinak jsem byla překvapená, že všichni stíhají. Ale dobře, pojďme si povídat. Já bych pozvala teďka na pódium panelisty, nebo takhle, nejdřív pana Siváka, který nám tady zbyl ještě z přednášejících, a potom paní magistru Kateřinu Chalašovou. Kateřinu Chalašovou můžete znát ze Střekovských matek, což je spolek. Kateřina je zároveň pedagožka na gymnáziu Jateční, takže o tamto tí taky můžete někteří znát. Dále tady máme, měli jsme tady mít paní Janu Bohoňkovou, zastupitelku města, náměstkyni primátora bývalou a tak dál. Ona bohužel má chřipku, takže nedorazila. Pan Boris Rudý tady taky není vidět, on totiž měl dorazit, ale zamrzla mu voda v nějakém domě a musí to teďka řešit. Takže naštěstí tady máme další zajímavé hosty, kterým je pan Karika, Karel Karika. Místostarosta městského obvodu Ústí nad Labem město, zastupitel pro Ústí. Dobrý večer. A posledním zajímavým hostem, který se sem dneska dostal, je paní Gabriela Nekolová, vládní zmocněnkyně pro Ústecký kraj, která stojí za programem Restart. Já vás pozývám na pódium. Dobrý večer, můžeme? Tak, a nám teďka nefunguje jeden mikrofon a potřebovali... Už to funguje, výborně. Tak jo. Mohla bych vás, pane Siváku a pane Tichý, poprosit, jestli byste mi tady nenechali jednu židličku vepředu, že byste se pošli. To bylo elegantní. Tak, tady je mikrofon, který se bude... posílat. Já bych se teď jako sama chtěla zeptat na pár dotazů a pak to rychle otevřu i pro vás, ať na vás zbyde čas, protože ani vám ho moc nechtěli nechat. Tak, já bych začala těma, se kterýma jsme se ještě dneska nepovídali, a to je paní Kateřina Chalašová. Jestli můžu. Dobrý večer. Katka Chalašová, nebo takhle, vy působíte ve spolku Střekovské matky, který funguje už nějakou dobu. A mě by zajímalo vlastně, když se podíváte na působení vašeho spolku, jak skrz ten spolek vlastně vnímáte nějaké komunitní dění v Ústí? Co vás třeba za tu vaši působnost překvapilo a v čem naopak se něco podařilo? Nebo jaký to má vlastně směr pro vás? Tak já musím říct, že dneska jsme se procházeli s Markem Sivákem a on se ptal, odkud si myslí, že vzešla ta iniciativa všech těch spolků, které tady jsou. A nějak jsme se shodli na tom, že takovým velkým hybným momentem prakticky pro všechny ty spolky byla krize kolem Činoheráku. Že se tak jako rozpoutalo tu komunitu a řekla bych, že byť to byla krize, tak z té krize vzešlo něco strašně pozitivního a to je prostě v současné době asi 6-7 spolků, které na území města Ústí nad Labem fungují. A já si prostě myslím, že tím, že jsme začali nějaké minimální věci dělat na Střekově, tak se rozpohybovaly i další spolky na Skřivánku a v tom vidím poměrně jako velký přínos. Nevím, jestli jsem ti odpověděla, na co jsi chtěla. Já jenom jsem se chtěla zeptat, vlastně vy jste do toho všichni šli s nějakým vlastně přesvědčením a s tím, že některé věci chcete dělat. A mě by zajímalo, do jaké míry se to jakoby setkává s těma vašima představama o tom. Já si myslím, že naše představy to předčilo. Předčilo to očekávání, protože jsme začali s Jitkou dělat úplně minimální věci a ty věci postupem času narostly do daleko větších rozměrů, než kterých jsme počítali, že to ty lidi začalo bavit a nějaká komunita se začala vytvářet a nás to baví a jsme za to rádi. No. Dobře, a můj druhý dotaz směřuje vlastně na vaše studenty, protože vy jste v podstatě v kontaktu s tou, řekněme, naší cílovou skupinou, kterou jsou ty mladí lidi, kteří od nás teďka chtějí utéct.
Tak vlastně vy jste působila na GIMPu kolik? 4 roky, potom jste šla na mateřskou a teďka jste se vrátila vlastně zpátky. A za tu dobu, co jste byla na té mateřské, tak jste dělala ty komunitní záležitosti. A mě by zajímalo vlastně, jakým způsobem to teďka zužitkováváte v té škole. No já si myslím, že už s tím studenty štvu, protože jestli tady nějací jsou, tak se můžou pak vyjádřit. Ale tak minimálně se snažím nějak jako učit přemýšlet o tom městě daleko víc, než třeba před těma 4 rokama a 40. A navíc je na to, že to Ústí, byť si o něm třeba myslí, že není úplně krásný a úžasný, tak má potenciál a že je tady spousta lidí, kteří to město mají rádi a snaží se ho dál rozvíjet, tak nějak minimálně jako se v nich snažit zažehnout to, že by o tom městě mohli začít přemýšlet jinak. No, tak to jako využívám, po případě zvu na všechny ty akce a snažím se je zapojovat. A dává vám to nějakou zpětnou vazbu, řekněme, té vaší činnosti, že ty studenti přijdou s něčím, co vás třeba nenapadlo? Aha, no to se zatím, abych pravdu řekla, nestalo. Ale jako baví mě minimálně to, když vidím, že je baví ty debaty o tom městě. Jako kdybych cítila, že úplně jako nemají zájem, tak je s tím asi neopravuju nějak dál. Ale řekla bych, že jako když se to zmíní, tak je to pro ně téma. Ale teď je potřeba, aby ho nějak uchopili, dál s ním pracovali, po případě to v nich jako zažehlo zájem o to město ještě větší. No. Děkuju. Já bych se teďka přesunula k dalšímu hostovi, potom dáme prostor úplně všem. Já bych jenom se chtěla zeptat pana Kariky. Pane Kariko, vy jste místostarosta městského obvodu Ústí nad Labem město, je to tak? Ano, přeju také krásný večer. Kam spadá jednak centrum města, ale spadá tam i vyloučená lokalita Předlic. A mě by vlastně zajímalo, když jsme se tady bavili na začátku s panem Vítem Lesákem o té vlastně problematice sociálního bydlení a tak dál, jaký vy na to máte názor, jakým způsobem s tím ve městě chcete pracovat a co se třeba podařilo a co se nepodařilo? To je otázka teda na delší dobu a odpověď, ale v každém případě nástupem do funkce v roce 2014 jsem vlastně prohlásil, že Předlice jednou budou rekreační zónou a že to bude velmi vyhledávané místo. Tenkrát teda mě to stálo málem židli. Naštěstí teda se to podařilo uhrát, ale v každém případě dneska máme vlastně v Předlicích jasné majitele všech domů, kteří byli tenkrát vlastně nejasní. Byli to většinou spekulanti, nebo byli to různý dražební společnosti a tak dále, a tak dále. Takže dneska máme jednotlivce, majitele domů, na které můžeme tlačit s různými opravami a tak dále, a tak dále. Takže další vlastně projekt Jaroslava Foglera a jeho muzea v Předlicích je další takovou věcí, která vlastně této lokalitě velice může pomoct. Já do toho jenom vstoupím, možná to někteří neznáte, já bych vlastně se vás chtěla právě zeptat na tady ten projekt, který, jako abyste vysvětlil vlastně, proč Jaroslava Foglera. Aha, takhle. Stínadla vlastně jsou v Ústí nad Labem. To je Ústí nad Labem bez U a toho zbytku, co tam ještě vlastně je na konci. Od roku 1900 vlastnila rodina Foglerů dům v Předlicích, školní náměstí vlastně a Mahenova, ten rohový dům, kde se vlastně narodil Zdenko Foglar v 1903 a pak se přistěhoval i Jaroslav Foglar a odstěhovali se vlastně z Předlic 1914. Mezitím vlastně Zdeněk Foglar, podle kterého vlastně byl napsán román Rychlých šípů, tak prožil to dětství právě v těch Předlicích a ve Stínadle, to znamená v Ústí nad Labem. Historická fakta vlastně nám dávají za pravdu, jako je například výrobce létajícího kola Jana Tleskače, to znamená Konrád Bilšner, který zkoušel létající kolo už na Mariánské skále v roku 1906. A tak dále, tady těch historických je opravdu spousta. Jenom je chce vnímat a koukat na ně, tak
No a mě by zajímalo, jakým způsobem vy vlastně chcete tady ten odkaz těch rychlých šípů jako zavést do těch předlic, které jsou vlastně nejproblematičtějším místem ústí? Ano, to muzeum Jaroslava Foglera má vlastně být v jedné místnosti zdejší školy, na školním náměstí s zvláštním chodem. A ta turistická trasa má vlastně výjist od Zestína del, od Čikmého kostela, až vlastně po katakomby v firmě Jace. Dobře, a kromě vlastně zvýšení... Mě tomu nevěří. Kromě zvýšení nějaký jako turistický atraktivity předlic, která dneska je jako na nule, řekněme si upřímně, ano. Tak v podstatě, jaký to bude mít podle vás přínos pro ty lokální obyvatele? No, bude to mít přínos docela velký, hlavně v té škole, když to budou používat ty děti, kteří jsou vlastně z té vyloučené lokality v té škole a budou navštěvovat vlastně to muzeum za účelem toho, aby poznali vlastně, jak, co byly rychlé šípy a budou hrdi na své místo taky, kde žijí. Ne jenom, že to je vyloučená lokalita a špatná adresa, ba naopak. Dobře, děkuju. Já bych se teď chtěla zeptat paní Nekolové. Paní Nekolová, jak jsem říkala, je vládní zmocněnkyně pro Ústecký kraj, co se týče programu Restart. A já bych se chtěla zeptat, abyste nějakým způsobem uvedla, o čem Restart je a zároveň, jakým způsobem se dotýká té sociální problematiky, o které my tady dnes mluvíme. Děkuji. Zkusím stručně, protože ten program Restart je strašně rozsáhlý. A je to vlastně dneska už vládní program a reaguje na to, co byste vlastně na začátku přednesla v té své prezentaci, na všechny ty spletité problémy, nejenom teda města Ústí, ale našeho regionu. Reaguje na to, že jsme krajem s nejvyšší mírou sociálního vyloučení, s nejvyšší nezaměstnaností, s největší zadlužeností obyvatel, s největším počtem vlastně s největší rozlohou území, která byla zasažena průmyslem, těžbou, která je hodně poškozená a tak dále. Hodně nám odsud odcházejí mladí lidé, konec konců o tom ta dnešní debata je. A nám se podařilo, když říkám nám, tak řeknu hospodářsko-sociální radě Ústeckého kraje spolku, mimochodem se podařilo postupně během několika let přesvědčit vládu, že stát má spolu zodpovědnost nejenom na stavu Ústeckého kraje, ale také na tom, jak nás z tohoto stavu dostat na tom řešení. A vlastně vznikl v roce 2015, vláda teda potvrdila, že vytvoří strategii rozvoje těch strukturálně postižených regionů. A my teď máme na starosti propojit ty potřeby regionu, to, co vlastně obyvatelé Ústeckého kraje prostřednictvím různých spolků, měst, obcí, škol, výzkumných organizací nám do toho Restartu přináší jako podněty, jako požadavky, tak my postupně z toho vybíráme to, co teda je vyhodnoceno jako to nejzásadnější a jednáme postupně s vládou o tom, aby to bylo naplňováno. Zatím jsme v situaci, kdy vlastně vláda schválila v létě loňského roku v červenci takzvaný akční plán hospodářské restrukturalizace, to je 65 konkrétních opatření, těch teda nejdůležitějších, které se nám podařilo tehdy vládě předložit. A my jsme teda 7 měsíců od schválení tohoto akčního plánu a už se nám některé věci podařily. Konkrétně například se podařilo zajistit 2 miliardy na rozvoj vysokých škol ve strukturálně postižených krajích. Tento týden je vyhlášena výzva na spolupráci, na podporu spolupráce firm a výzkumných organizací, také v hodnotě 10 milionů pro naše kraje. Podařilo se nám zajistit program na regeneraci brownfieldů s podnikatelským využitím, tak aby na těch místech, těch starých areálů vlastně vznikaly nové perspektivní provozy, kde se vytváří další zajímavá pracovní místa. Teď na konci roku spustíme program na brownfieldy s nepodnikatelským využitím pro města, aby mohly vlastně se i města v těch starých areálech jim vracet život a rozšiřovat tam městské funkce, městské služby. Aktuálně teda zápasíme s Ministerstvem pro místní rozvoj o tom, aby byly podpořeny koncepce různých nových urbanistických řešení v našich městech, takže tady určitě se ještě s kolegy na to téma spojím a pobavím. A na poslední řadě teda se nám podařilo zajistit 3 miliardy korun na rekultivaci
kultivace území po těžbě, takže zase o něco více vrátíme našemu kraji tu správnou tvář. Takže to jsou zatím takové prvotní úspěchy. Samozřejmě, aby to v kraji přineslo nějaké jako opravdu velké efekty, velké výsledky, tak bude potřeba ještě nějaký čas, protože ten proces hospodářské restrukturalizace, tak jak se potvrzuje z těch zahraničních zkušeností, tak je věc, která je dlouhodobá, která musí probíhat systematicky, kontinuálně, desetiletí. A samozřejmě, jak to souvisí s tou naší dnešní debatou, potřebujeme do toho velmi významně vtáhnout veřejnost, společnost a vlastně i na tom, nejenom na té tvorbě toho programu, ale i na těch výsledcích ukázat té společnosti, že lze vrátit našemu kraji perspektivu, vytvořit vizi společnou, a vlastně i namotivovat ty lidi, zejména mladé lidi, aby z kraje neodcházeli, aby tady zůstali, aby ten kraj budovali spolu s námi. Děkuji moc. Tak a teď se otevírá prostor pro vaše dotazy. Můžete se ptát kohokoliv na cokoliv. A vždycky vás poprosím, abyste řekli, kdo jste, koho se ptáte a řekli otázku anebo krátký komentář, aby se dostalo na co nejvíc vás. Můžete se samozřejmě ptát i na ty předchozí dvě přednášky, na které jsme potom nedali prostor. Tak první dotaz. Dobrý večer, já se jmenuji Jitka Gazdová a chtěla bych se zeptat pana Kariky, kolik má městský obvod bytů, kolik má volných bytů a jestli by chtěl dělat něco, jako tady představil pan Lesák. Děkuju. Jo, děkuju za otázku. Máme 127 bytů, máme všechny byty obsazené a máme sociální bydlení. To znamená, byty třeba v Předlicích je 30 Kč metr čtvereční, co znamená jeden byt za 1900. To prostě je normální. Takže to jsou nejlevnější nájmy, které vůbec v Ústí nad Labem vůbec jsou. A jsou to teda velice slušné byty. Co se týká toho programu, o kterém tady byla řeč, tak my jsme tady s paní Outlou, starostkou ze Střekova, jsme byli v Brně. Když jsme se dozvěděli o tomhle sociálním projektu, tak jsme tam jeli za dobrou praxí, ale bohužel momentálně na těch našich obvodech toho moc neuděláme. To je, pokud není magistrát v rukou v ruce s obvodama, tak ta politická vůle tam prostě není. A ještě tam něco bylo? Ne. David Maha, ahoj. Rád bych položil pár otázek. Předně Kateřina Chalašová by ráda, abych měl to vlastně na srovnání video obličeje. Karel Karika, tebe bych rád poprosil, taková ta otázka, jak, já jsem trošku zaskočený, protože jsem vás trošku zaskočil, rekreační centrum Středlic, středisko, centrum, z paní zmocenkyně, 3 miliardy do rekultivace. Víme, že máme tady jezero Milada, máme otevřený 3 roky. Před rokem prohlásila vláda, že neodepíše zásoby uhlí, které jsou vlastně pod tímhletím jezerem, který je napuštěný 15 let. Podmínky na podnikání, na přivedení turistů, lidí z Ústí nad Labem jsou prakticky na nule. Teďkon, jak chcete zajistit vlastně rekreační středisko, rekultivace, aby tam přišli lidi, podnikatelé, postavili si kempy, různý další centra pro zábavy pro ty lidi, kteří by tam mohli chodit. Já myslím, že ten dotaz je teď jasný a že nemá smysl pokládat jich několik, aby se dostalo na co nejvíc. Děkujeme. Já jsem to tady dneska přežil toho hodně. Tak děkujeme, teď poprosíme odpověď. Panu Sivákovi, nebo ještě jednou se omlouvám za to tleskání, ale ty šablony s těma, někdy bych prosil ty fotky spíš nějaký party, než. Tak děkujeme. A teď poprosíme odpověď stručně. Já teda odpovím na tu první část té otázky. A v podstatě odpovím úplně jednoduše. Chce to architektonickou soutěž, nejlépe mezinárodní, na prostor vlastně Milada a jeho okolí.
To je vlastně odpověď na i tu rekreační zónu, i na to využití té Milady. Pokud se týká zásob, můžu předat dál. Tak, děkuju. V programu Restart máme jeden z úkolů provést revizi chráněných ložiskových území v Ústeckém kraji. Pakliže se nepodaří prosadit odepsání těch zásob kolem Milady, tak alespoň snížit stupeň vlastně nezbytné ochrany, tak aby se mohlo kolem Milady začít stavět, protože v tuto chvíli prostě to není možné, vzhledem k tomu, že tam je tento chráněné ložiskové území. Vedle toho potom připravujeme na Ministerstvu pro místní rozvoj program na socializace právě těch rekultivovaných ploch. Tam to bude trošku běh na dlouhou trať, než ten program vytvoříme, protože tam přece jenom do toho vstupuje poměrně komplikovaná legislativa. Předpokládám, že po roce 2020 by se tento program mohl rozběhnout a města, která by převzala to území potom do majetku, tak by dostala prostředky právě na vybudování potřebné infrastruktury, pro cestovní ruch, pro cokoliv dalšího. Ale nezbytnou podmínkou je nejdříve vyřešení toho chráněného ložiskového území. Ale máme to v Restartu, jak už jsem řekla. Tak my děkujeme za odpovědi. A poprosíme další otázky z publika. Já jenom poprosím, berte si ty mikrofony, kde to jde na záznam. A ta otázka tam pak chybí a ze záznamu to pak nedává smysl. Děkujeme. Tak prosím, další dotaz z publika. Támhle úplně vzadu. Prosím, děkuju. A prosím, krátký dotaz, jasně směřený. Dobrý večer, Václav Vytlačil. Mám otázku na pana Siváka, doufám, že to říkám správně. Konkrétní situace, máme malý parčík před barákem, je to v městském obvodu město pod panem Karikou. Konkrétní příklad, chtěl bych tam umístit sochu v zelení, nebo i tam před trávník. Sochu nebo na plastiku, jako cokoliv, co by to oživilo. Určitě jste máte zkušenosti, koho prvního byste z toho, jako z té městské části oslovit a jako rozhýbat ten proces toho oživení. Díky. Ještě bych se zeptal nějaký upřesnění. Jakoby vy prostě chcete oživit to místo jakoukoliv sochou. A nebo máte třeba konkrétní sochu a to tak chcete? Ne, tak úplně ne. Já mám prostě, jim jasný, že to je majetek, je to majetek města a z mé strany, nebo ze strany mýho okolí bych tam třeba rád umístil nějaký objekt. Jak jsem se snažil ukázat v té prezentaci, každá pomoc je vítaná. Při tom, když budete řešit komunitní projekty, tak narazíte na spoustu lidí, kteří to chápat nebudou, ale pak narazíte na úplně jako neuvěřitelně osvícen lidi, třeba jako je obvod. I v situaci, kdy už to ani nebudete doufat a ty pak pro vás třeba během 10 minut zařídí to nemožné, to, co vy jste nebyli schopni zařídit třeba několik měsíců. Nicméně samozřejmě umisťování umění do veřejného prostoru je trošku zase jako širší otázka. Jedna věc je asi nějaká prostě malá komunitní socha před jedním domem, ale pokud by mělo jít o komplexnější záležitost, tak by bylo asi fajn k tomu přistoupit jako profesionálně i z toho odborného hlediska, sestavit třeba nějakou komisi, zpracovat koncepci umisťování umění do veřejného prostoru a podobně. Nicméně pokud to má zůstat v té komunitní rovině, tak já si tady předám mikrofon. Ahoj, si takhle, takže se pojedete kvůli soše, to by mě nenapadlo. No ne, mě spíš to napadlo v souvislosti s tím, že my vždycky, když jsme si s Jitkou cokoliv umanuli na Střekově, tak jsme rovnou šli na ten úřad a rovnou se ptali. Vždycky jsme byli tak drzí a jako spousta věcí šlo, aniž by jako s tím byl větší problém. A myslím si, že i jednak úředníci a jednak obecně jako ty obory jsou vstřícní. A řekla bych, že to je takový velký plus Ústí, že jak tady nejsou zvyklí vůbec na těch úřadech, že lidi něco jako dělají aktivně, tak jsou z toho vždycky zaskočený a vlastně vyjdou vstříc, aniž by jako chtěli třeba. U nás teda na obvodě město Ústí nad Labem máme druhý ročník participativního rozpočtu. To znamená, že i
občané našeho obvodu můžou podávat náměty na různé vylepšení vlastního okolí, anebo i jinde tam, kde třeba pracují. Ale máme to na stránkách, stačí si vyjet jenom ty a vyplnit, to je všechno. A nebo přijít. Tak děkujem. Já jenom doplním, že to je vlastně jako skvělá situace, jo? Protože my, když jsme se bavili třeba o sochách v Plzni, tak první otázka byla, ježišmarja, kdo to bude udržovat a co pojištění, co když tomu někdo urazí třeba hlavu, jako co pak ten umělec, tomu to někdo bude muset nahradit a takový jako otázky, takže... Tak daleko nejsme ještě. Tak tamhle máme další dotaz, prosím. Dobrý večer, Martin Drčka z Mostu. Já jsem se chtěl zeptat pana Tichého, jestli už dotáhli nějaký projekt v podstatě restrukturalizace celého sídliště v Čechách dokonce a od koho, jestli to jak bylo, od koho v podstatě vyšla ta iniciativa vůbec jako s takovým projektem začít, jestli se to dá udělat v podstatě na úrovni nějakých bytových družstev, nebo jestli to prostě je tak rozsáhlý problém, který v podstatě musí řešit víceméně osvícený město. Ten projekt začal s nějaký naší iniciativy, protože jsme takový nadšenci a zároveň učíme na fakultě architektury a zároveň děláme nějaký výzkumy v architektuře a teďka jsme k tomu dospěli, že si myslíme, že chtěli jsme nastartovat tu diskuzi a ukázalo se, že ten projekt bude širší a širší a širší, až se dostal prostě do nějaký mezinárodní situace a mezi tím, jak jsme o něm vždycky mluvili a představovali, v jakém je stavu a diskutovali o něm, tak se postupně ozvali s vážnou nabídkou dvě města, Štětí a Jilemnice, jsem tady trošku naznačoval, který řekli, ano, my do toho chceme jít. A tam jsme vlastně udělali první pilotní participaci s občanama, kdy jsme to celý dávali vlastně rok minimálně dohromady s každým tím městem. A v současné době ty projekty stále běží. Nejsou zrealizovaný, protože ten proces vždycky narazí na něco, co třeba nečekáte. No, třeba v Jilemnici je soused, panelový dům, který vlastně všechny byty má v privatizaci a oni si prostě neudělali SVJčko. Jenomže ze zákona měli a teďka to bez toho nejde. A teď se ukazuje, že jeden vlastník žije v Americe, jeden na Slovensku a nedají se dohledat. A vlastně je tam třeba nějaký procesní zdržení, nějaký dokumentace k územnímu řízení. Jo. Ale ty věci se postupně takhle k sobě dávají. V nějaké implementaci došlo třeba ve Štětí, kdy ta podkladová studie se stala, skutečně to jsem tady říkal, procesně podkladem pro změnu územního plánu a stala se tím, co jsem tady vlastně se snažil ukázat, že to není potřeba všechno jako si myslet, že to je nějaká studie, která se zrealizuje, ale že to je nějaká dohoda, která se může postupnýma krokama, drobnostma třeba desítky let naplňovat, když se někdo něco rozhodne udělat, tak postupně naplňovat. Takže se dostala do nějakého plánovacího procesu a teď už bude záležet právě na těch drobnostech a nějakého postupného naplňování. Takže jestli to správně chápu, jak my třeba teď jsme v podstatě před schvalováním územního plánu, tak to možná jako ideální moment takovouhle studii si na jedno z našich sídlišť, protože my jsme v podstatě jenom sídliště, nebo několik sídlišť, tak jako takovouhle studii si připravit pro to, aby do toho nového územního plánu se takováhle věc třeba už konkrétně promítla v nějakém jako generelu nebo v něčem takovém, v nějakém dalším dokumentu. Já nevím, jaký jste samozřejmě fázi projednávání, nicméně do určité míry ani nemusí dojít k něčemu, nějakému promítnutí do územního plánu, pokud ten územní plán nezabraňuje nějakým takovým úpravám. A pak máte minimálně dva další nástroje, které můžete využít, a to je podrobnější plánovací dokumentace, regulační plán, který je dokonce vhodnější, protože má v sobě ten detail, už má v sobě nějaké regulační prvky, už má v sobě konkrétní dohodu na lokalitu. A nebo je to zaevidovaná územní studie, která sice nemá takovou právní validitu jako regulační plán, ale tím už je zaevidovaná, tak je to podklad pro rozhodování v území, minimálně pro tu obec a už je to nějaká dohoda, nad který se dá stavit. Takže nutně to nemusí být územní plán, je to fajn, ale to je vždycky další proces, ale může to být regulárka, územní studie a funguje to taky dobře.
Děkujeme. Dáme prosím prostor posledním dvěma dotazům, jinak naši přednášející nestihnou vlak. Tak prosím, máte někdo něco? Támhle vepředu, prosím. Dobrý večer, já jsem jmenuji Markéta Novotná a měla bych dotaz na paní Nekolovou v rámci ohledně programu Restart. V rámci výzvy vlastně toho programu regenerace Brownfieldu by mě zajímalo, vlastně ty žadatelé o tu dotaci mohou být jenom obce a kraje, ale přitom agentura Czech Invest uvádí, že nejvíce Brownfieldu je právě v soukromém vlastnictví. A zajímalo by mě, jestli ten program, váš ten Restart, se bude zaobírat i tím, že vlastně žadatelé by mohly být i soukromé osoby. Program pro soukromé osoby na řešení Brownfieldu existuje v rámci operačního programu Podnikání inovace pro konkurenceschopnost. Mohou podnikatelé žádat o dotace, respektive mohli, protože už teda ty dotace vyčerpali mezi tím. My jsme v Restartu vytvořili ten program pro města a obce, protože řada právě z municipalit nám říkala, my máme na našem území Brownfield, jehož majitel se k němu nehlásí, nemá v úmyslu s ním nic dělat, nám to tam prostě jezdí město, je to prostě úplně marný území, my bychom ho chtěli nějak využít. Takže my jsme vlastně vytvořili nástroj pro tento typ měst, aby mohli získat dotaci na to, aby ten Brownfield vykoupili, ne za nějakou horentní sumu, ale prostě dostali příspěvek i na ten výkup, aby ho vlastně zregenerovali, buď je ve stavu, kde se dá opravit, aby ho mohli pronajmout, anebo teda zbourat a vytvořit úplně novou plochu pro výstavbu něčeho dalšího. Takže to bylo vlastně na základě poptávky krajů a měst, že chtějí sehrát tuto určitou roli jakéhosi developera. Tak děkujeme, poprosíme poslední dotaz. To je strašně náročný ptát se, když je to poslední, že jo? To nikdo nechce nikdy. Já bych možná využila odpověď, ale bych na otázku Martina Hazemblase, kolik máme těch lidí v bytové nouzi. Dobře, tak můžete. Ale nechtěla bych skončit jako nějak negativně, tak snad ještě potom řekneme něco pozitivního. Tak si připravte prosím pozitivní dotaz. Pozitivní připomínku. V Ústeckém kraji žije v sociálně vyloučených lokalitách 38 tisíc lidí. Takže když bychom to zprůměrovali, že 4 do bytu, tak potřebujeme na kraji nějakých 10 tisíc bytů. Máme 7 okresů, tak 1400 na okres. Tak asi tak, ale předpokládám, že ne všichni teda bydlí v absolutně nevyhovujících podmínkách. Tak ještě jeden krátký komentář. Ale zavařujete to tady panu Tichýmu a... Pak ho odnesu na nádraží. Mě zaujalo to, co říkala na začátku Kateřina vlastně ohledně toho dopadu na žáky nebo studenty zdejších škol. Mně přijde, že to je jedna z cest, která je hrozně důležitá věnovat se vlastně mladým lidem, kteří jsou na školách. A my jsme se snažili v Plzni, a znám i další neziskovky, které se o to snaží v jiných městech, vlastně pracovat nějakým směrem koncepčně se školami v rámci projektů, kde se třeba ty děti zaobírají veřejným prostorem. A jsou z toho hodně pozitivní výstupy, protože ty děti jsou neuvěřitelně chytrý. Z takových těch jako zlobičů a žáků, o kterých si myslíte, že neumí o ničem přemýšlet, tak se stanou prvotřídní plánovači, vymýšleči, protože najednou dostanou něco, co jim začne připadat smysluplný. Začnou na tom hrozně makat a měli jsme i takový případy, kdy vlastně ten školní projekt, který žáci rozjeli, kdy začali chodit, kdy si sami vybrali to téma, sami ho začali řešit s místními lidmi, začali si obíhat úřady, aby zjistili, co by to znamenalo, a dospělo to až třeba do nějaké formy vyzvané architektonické soutěže nebo soutěžního workshopu, který řešila odborná porota a vedle toho ta žákovská porota, tak to dospělo k takovým situacím, jakože ta žákovská porota se vlastně 99% věcí shodla s tou odbornou porotou, akorát ty žáci byly ještě mnohem přísnější než ty profesionální architekti. Podobnou zkušenost jsme vlastně měli i během jiného workshopu, takže
já myslím, že když budete pracovat s dětmi, tak dostanete hodně zájemců, aktivních zájemců a ještě vás nabijou pozitivní energii. Tak děkujem a poprosíme tamhle tedy úplně poslední dotaz. A já ještě než bude položený, tak já vím, že tohle je takový trošku nevyhovující prostředí, které jsme na tom jevišti osvíceni jak divadle, ale proto potom pro ty, kteří nespěchají do Prahy, tak samozřejmě ve foaje bude pokračovat debata nějakou volnou formou, takže vás tam potom zvu. A teď prosím ten poslední dotaz. Marta Šeškova, dobrý večer. Mě by zajímalo, paní Nekolová, jestli můžete rozvést podrobněji prostředky, které jste jmenovali vyčleněné na rekultivace. Tak podrobně, to bych teda kolegu úplně nerada zdržela, ale existuje program na rekultivace území po těžbě, na škody, které vznikly před privatizací těžebních společností. V tom programu je 15 miliard. Jsou to peníze, které jsou určeny pro území Ústeckého a Karlovarského kraje. My jsme v Restartu vzhledem k potřebě toho území ještě zajistili další 3 miliardy, tedy navýšení tohoto programu. Tyto peníze potom vlastně proudí buď městům, obcím, které mezi tím po té privatizaci získaly to území do svého majetku, do svého katastru, případně v některých případech těžebním společnostem, které v rámci privatizace ty staré škody od státu koupily. Postupně se z těch prostředků teda rekultivují třeba menší záležitosti, úprava nějakých potoků, ale i velké věci, jako třeba právě jezero Milada. Teď ty 3 miliardy, které jsme získali navíc, tak vlastně to jejich čerpání bude rozloženo v letech. Už nyní jsou připraveny projekty za prvních 400 milionů. Takže vlastně to čerpání bude trvat ještě několik příštích let a jenom typově jsou tam třeba záležitosti kolem jezera Most, jsou tam města Lom, příprava zóny k bydlení, jsou tam právě nějaké revitalizace potoků a nějaké svahy, které hrozí se suvem a tak dále. Tak to jsou věci, které se z toho budou realizovat. Tak děkujeme, že jsme se tak... Takže my děkujeme za diskuzi a jsem ráda, že jsme se vlastně trošku vrátili k tomu minulému tématu, kterým byly brownfieldy. A vlastně on celý ten náš cyklus se furt tak různě provazuje, že brownfieldy hodně souvisí s vyloučenýma lokalitama, společnost zase hodně souvisí s tím, jak na lidi působí to město. A já bych vás tímto chtěla pozvat na náš již čtvrtý díl, který proběhne ve čtvrtek 12. dubna. Tématem bude image města, neboli obraz města a budeme se vlastně bavit o tom, jak to město naše vnímají lidi zvenčí, jak ho vnímáme my sami, jakým způsobem v podstatě se dá tady ten obraz změnit, protože pověst Ústí je dneska, řekněme si upřímně, dost příšerná. Takže přijedou lidi, kteří se zabývají vizuálem města, přijedou lidi z Ostravy, kteří mají zkušenost s tím, jakým způsobem vlastně přenastavit to vnímání lidí toho jejich vlastního města a vlastně, když dneska si představíte to, jak se Ostrava profiluje na venek, tak je to úplně něco jiného, než jakou pověst měla před ještě 10 lety, řekněme. Takže to bude velká inspirace i pro Ústí a pro vás všechny, doufám. A takže vás ráda uvidím 12. dubna. A tímto vám děkuji za dnešní večer. Děkuji ještě jednou celému týmu ID Ústí a Hraničáři. Jsem ráda, že to děláme a doufám, že to budeme dělat ještě dál. A teď bych vás poprosila, dole ve foaje teda bude znovu, říkám, probíhat další diskuze, úplně volná. Můžete si kohokoliv odchytit, kohokoliv se na cokoliv doptat. A kdybyste chtěli, tak můžete nám napsat svoje kontaktní údaje do formulářů, které jsou u šatny, kdybyste chtěli, abychom vám posílali nějaké novinky nebo pozvánky. A zároveň můžete nechat nějaký dobrovolný vstupný, který vybíráme na to primárně, abychom mohli potom všechno to, na co jsme tady vlastně narazili a na co jsme přišli, abychom vytvořili takovou finální brožuru, kde budeme tady to mít vlastně pohromadě a budeme to nějak distribuovat vlastně lidem z města, občanům a tak dále. Takže my chceme vlastně, aby tady ten cyklus nekončil těmito večery, ale aby se dál něco dělo, takže budeme rádi za jakoukoliv vaši podporu nebo spolupráci. Tak já vám ještě jednou děkuju, myslím, že si zasloužíte taky potlesk, takže si prosím zatleskujte. A přejeme panu Tichýmu stihnout ten vlak.